Ešte chvíľa, pozriem kameru. No, ty vole, máš pustí stream, já se podívám vedle a už jedu pangejtem, tak ty vole. Už je to puštěný znova, teď už by to bylo být všechno. Ne, nech mi můj blahobyt. Tyjo, co se děje, co se děje? Víš? Nevím. Nevím, něco, aha. Já mám odběr, proto mě to si nějak upozorňuje. Jo. A odběr. Tady tohle. Tak, už jsem tam. Trikát. Vole, tam je nějaký cizinec, tak to nechám zodpovědět určitě tobě, Tomáši. Což je cizinec? Kdo? Kdo je ten padouch? No nevím, anebo je jak se nejvíc než já, ty vole, já to po něm nepřečtu. Každopádně, ale já jsem nic nepsal. Poslední český byl v tom? Ty vole, já zabiju. Vlastní žena přijde, ale teď mi přišla zpráva, že nějaký debil začal streamovat, ty víš o tom? Ty vole, ty, počkej ty vole. Já bych věděl, ale nejsem práskač. No, ty vole, teď už to jede, ty vole, paráda. Cože? A ten Triam Elements, to je kdo? To je bot. Aha. To tam bude ve skupisovat. Jo, Primul je skoro plný. Hele. Už tě napích ze zadu, to je ale plývák. To je Primulita. Kamže se přesunuju, mám ještě něco od někaj odvážet, nebo jako už to mám vysypat a jít do hajzlu? 17, jačmen. Pěkně, 17, jačmen, ano. Dobrá. Neser. Alane, no ne. Neser Alane. Kdo má SK? Magor? SK. Pači ze Slovenska. To však jo, proč musí mít SK? No protože si tak založil profil a prostě se tak profiluje. Profilujem se tak všade. Přesně, ne. To je dobrá vyšetřovačka, ty jo. No, to je na všude. Přesně. Já mám šváru v Trenčíně, ty jo. Já jsem jen kokot. Kryju mi hovno. Pousty. Ty nikdy neviděl? S Vaškem? S Vaškem jsem se viděl. Já mám švagra v Trenčíně. A v Brně. A on taky vypadá. Zvěrkou. Ale to je druhý špagr. A možná mám příbuznýho Národního divadla ve Slovensku. Aha. To jsem se prokec teďka. O, tak si jenom vřítí nic víc. Ježišmarja, má to zase dětma jeho smilíkama, ty vole. Můj děda byl Slovák, já mám kořeny na Slovensku, takže já jsem jako v pohodě. Já jsem jenom nějaký omylem sídlil Sudety. Ty jsi taky magor. No, pak nějak asi jo. Jsi to nedělal omylem, ty už tady jsi třetí generace, ty nemůžeš. Já už jsem vlastně třetí generace, ty. Nebo co? Cože? Magorů, nebo co? Třetí generace magorů, ne? Tak, to je dost možný. Já jsem z části Slovácka. Ale, ještě, že tam máš tu manželku, čověče. Jo, tato koriguje ty moje informace. Jo. To na mě mučí. Ty to je jak učmaláka, tyjo, to není normální, tohle to. A toho ještě ona neviděla. No právě. No nic, taky ho trápí jeho paní, nech toho. Ho tam mlátí normálně, už, jdi ode mě. Že bych měl něco společného. To má asi násilí. Nějak to neplatí. Vole, to 158. Ne, linku bezpečí, pro důchodce. No má co přijedeš na sraz, ona taky, to jsem zvědavej. Já
se umím bránit, ale jenom nelegálně, ty. Ale začínám se bát. Kamera je docela citlivá. No. To jsem nikdy neviděl toto. Všiml jsi se, jak jsou všichni stíhat? To samozřejmě, posloucháme. Já se musím přihlásit, to spočkej. To se říká má co? Když si přidám hlasitost, víš, abych slyšel. Detaily pořádně, víš. To určitě můžeš. To víš, jo, že to naplno. No, se jsem úplně jistý, jestli to dobrý nápad. Možná to pak může poslat na nějaký porno stránky. Tak. To jsem já neřekl. Cože, já jsem taky nic neřekl. Počkej, tady nějaký... Klebíček nedostanu. Tady nějaká díra, veď. Sakra. No, už je to za tady, už je tady nějaká díra, bo? No, ale je, jako... Ale já bych si dal pozor na dvojsmysly, člověče. No, jeden řekne pornostránky, druhý řekne, tady je to samá díra, výborně. Čau, jo, nazdar susedia. Máme tady našeho Slováka, Magore. A čítám, čítám. Přesně. No povídej, prosím tě, tak něco víme, že žiješ, ty vole. Máš korunu? Korunu. Korunu nebo korunu? Korunu bych měl. Korunu mám očištit. Počúvaj, predseda korona, ne. A ideš robiť odvoz, alebo sa ešte niekde flákaš? Mám problém. Ja som všetko na ja. Čau, Halku. Ja jedu na odvoz, ale tady niekto jede trubkou zase na druhou stranu. Nebojím, já jsem se na to pokala. Mr. Alien, jede trubkou na druhou stranu. No ale já potřebuji vyjít. A ty seš někde kde? Ty seš na druhé straně pole asi, ne? Já jsem pri mluvě. Já jsem plnej a to kladu povíš. No, tak já jdu za tebou, já se ani vyseru, když má trubku na druhou stranu. A ještě ho bije žena, ty vole. A to je pěkný. Prej, to je pěkný. Bělo žena, to je pěkný. Já jsem mu jen kradla štamprle a on nechtěl. Přesně, to bylo... To je to, co mi jako nebyste ho zbyla. To je ještě horší, jo. Byla tě taky maminka? Ne, jenom ta tvoje. Tak nějak. Přiště ti to je na mé koupě. No hele, legendário není úplně špatný, píšou tady nějaký elixír. Elixír de Kuba, tak nevím. Jsi jsem Kuba. Nebo to z Kuby. No a to má hrozně. Kuba, to jsem Kuba. Jako dojel jen tak jako pro prděl, jo, nebo co? Tak já nemám kombajn, který má 20 000 zásobníků jako. A co on vzpomínal, že já už primulu vysypem? Ty nebyl slyšet, ty vole, jsi ze Slovenska, jsi zdaleka, musíš zvát. Já se na to vypadnu. Předseda korona, ne. Daj ho, hovor za seba. Přesně, to bylo jako, víš toho půlku, přesně komentář. Daj ho, tady Magor to má, člověče. Taky je ze Slovenska. To je dobře, že ne, jako. Já by to neměl. Vy jste mi přitom si zase ono. Oni možná poslali, ale ty jsi ještě nechytil, víš? Co to je tohle? To je násilí, tyjo. To máš tam má dotaz, tyjo, to musíš odpovědět. No. Kdo? To? Tomáš. Hele, Peťo, jak to prožívám? Normálně, vole, chodím do práce a z práce a úplně normálně, jako kdyby nějaká pandemie nebyla. Akorát, ve 4 ráno krávy korunu nemají, veď? Ve 4 hodiny ráno korunu nemají, ty kurvy, vole. Já bych ještě dodal, že my tady ještě Vánoce nemáme, nevím, jak to máš ty. Přesně, jo. Hele, naštěstí teda.
Ty jsi nebyl dlouho v krámu, věc, Jirko? No, asi ne. Ne, ty jsou zavřený, ty vole! A tak ještě než je zavřeli, že jo, tam byla výzdoba pomalu. No, ale tam už dávno. Výzdoba tam je, ale krámy nejsou. Ne, ty jsou zavřený, ty vole! Ještě je zase mediální hvězda, ty vole. Ale tak už mediální hvězda mám plný bunkr a nikdo mě nevysype. Kde jste kdo? Já tam byl, ty jsi na mě. Hele, kdo má zaplay ten stream se zvukem? Já, už jsem to jít. Mně si to prosím. Tak se ostum. Už jsem úplně hýple. Hele, to mi tady běhá. Kontrola zhora. Vstoupil. On asi hledá roudu nebo krám. Dozor. Tak se asi masakr motorovou pěnou. Tady je Magurek, tady je odvoz. Podíváme si na Magura. Je to možný, kde je? Ty vole, on mě přejede, ty vole. To víš, Primula a Korona se drží pohromadě, ty vole. Došlo mi pivo. Je tam dole v lednice v tom šuplíku. Hlavně ne svěny, kozla přines. Děkuju. Už letím, vydrž. Nikdo pro tebe nejde, viď? Ne, no. Už to sypem, už letím. Stoj, Jiříku, stoj. Stoj, počkej. Já jsem právě myslel, že ti popojedu na stranu. Ale já myslím, že udělám průsek, ale to je dobrý. Tak jo. Tak se tam čau, zdravíme tě, farmu. Sakra. Kde? Na ní sedem, ty to vidíš na tom streamu. To mi kultivuje, to je hustý. Co, Denisy? Denis, a choď. My jsme tady testovali pluhy právě, tak jsme nějak nekultivovali, ale... Zdravíme tě. Máme se dobře. Máme se dobře, půlka z nás má korunu a půlka ne. Ono se to vymení, počkej času. Primula virus, ty jo. A to s tím nenaděláš nic. No nějaký cepr tam píše, člověče. Ty vole, toho bych měl znát? Dojde bude stream, bo. Na tohle to jsem čekal. Teď ho teprve poznávám, bo. Na tohle jsem čekal, ty bo. Kdo jí, ty vole, kdy? To je hustý, ty. Co je to za map? Ty jo, vidím 120, není možná. Má to co, dneska trubka nebude? No, přesně. Ne. Ty jsi tenhle ten jen netrénoval? Ne. Trapta ne. Se koukej polepšit teda jako. Ty trénuješ, když není stream, a když je stream, tak seš potichu. Radši píšeš píčoviny do chatu. No, tak bývá. Má co nemůžeš, pač už tady seš. A každý v kabině sám, takže věř, jako nemusíme mít růžko. Prosím tě, vzhledem k tomu, že hrajeme na českým serveru, tak nám je dneska zrušili, hele. Ty bys to náhle nevěděl. My už máme hospody otevřený, my už jsme v cajku. A v traktoru mít růžku nemusíme, tam jsme sami. Rouška. My nosíme roucha pořád, no. Já mám roušku na prdeli a stejně hovno platná. Přesně, ty jo. Pořád je to slyšet. Jo, chlap, je to sranda. Ty jo, tamhle nějaký kombajn naproti. Pro nás to byl nějaký zvlčilý traktor. Nemám tam závazníka, když tam závazníka mám, tak ho vyhodím hned. A vedla seba. Co s ním mají, že jo? Všem pohromadě, víš? A to je rodinný příslušník, to může být. Jo. Jo, přesně.
Já vysunu kladelko a budu doufat. Já už jedu, ty držko. Davidek je rodinný příslušník, tak ten tady vejt může, vejt. Bez roušky, kde máš roušku? Odpovaž se nezapovit. Cože? To je trochu době, ale možná to tam nasypu. Ty tam má prd, tak co tam jedeš? Já mám víc. No právě. Já se otočím, jeď. Tak. Tak se orotuj. Krás, orotuj. Pat a má tvoj. Už se dusí, ty vole. To není korona. Ty vole, aby jsme za tím... To mě nepozná. Aby jsme za tím čmelnou odjeli, ty vole, vůbec. Jo, takhle já už si držím plíce v ruce dvakrát denně, vole, celých 5 let. Co jsem tam nechal, nějaký zblitek? No, jsi nachcený jak brok. Přesně, Denisi, přesně. Si musíme domluvit nějaký heslo, ty. Hovno peslo, bo. Až na dno. Na poli útočí tak maximálně Magor a ten je zatím sticha, takže jsme v cajku. Já to tady nějakou jako podezřele míchám. A nechceš se třeba vysypat, ty vole, jako? Ne, nechce. A to jsem mohl, viď? Teď tě bylo, ty vole, já tam kvůli tomu jedu. Tak stůj, počkej. Teď já stojím, vole. Vysemeň se, vole, vysemeň se. Já ti nabídnu svoje kladílko a pěkně tě vysemením. Hele, počkej. No, to jsi mě vysemenil teda, jako no. Krásu. Čo, Míšánku? To si pak srovnáš, ty vole. Ne, že vole, potom přijde Magor, vole, ty si s tím jezdil, máš ohybaný přední kola, ty vole, něco s tím udělej, vole. Ale Forschrift nemá funkci vysemenění, víš co? No, to je zajímavý, že se zrovna vysemenuješ. To by je obleku, no. Míšánku, nazdar, pěkný večer. No, a můžeš jet. Korona, ne. Vole, má co neser, ty vole. Jestli si myslíš, že ti na to zase skočím, ty vole, tak to už ne, vole. Tak jedem, hustý. Jsem se valchoval, co jsem mohl. Jedem. Má co neser, nebo na tebe pošlu čmeláka, víš co ti sliboval dneska na Discordu, nebo včera. To nebylo. Bude to bylo vůbec předevčírem, že si usmaží, nebo co tam bylo, videjko. Máco, my jsme tě přehlídli někde? Ty vole, tak to, jako sorry, no. Já pod vlivem rumu a jiných lihovin se ti strašně omlouvám. Tacho, to násere všechny, neboj. Proto tady ze zoufalství jsme se ožrali jak dobytci a... A já tady bojuju prostě osobně proti koronaviru. No vidíš to na něm, jo, jak bojuje. Já jsem bojovník. Jsi set. Ten bojuje tak, že není schopný se ani vysypat. Semení. Ježišmarja. To už doprava. A už jsem zase. Ve svým parlamentu, ale už jsem zase za primulou. Já kdybych tady měl dopít všechno, co jsem přinést, tak bych asi skončil na dialýze. No tak to mi povídej, vole, po naší svatbě letošní. Já po své svatbě, když mě, já jsem měl anglický horovra doma, víš, totiž auto, tak když mě prdlo těsnění pod hlavou, tak jsem ukecal kámoše a udělali jsme těsnění, rozvody, bla. Prostě musí dali vejt, Míšánku. A když jsme odsaď táhli, tak jsme táhli 2 přepravky plných plastů po svatbě. Nemusíš jenom tam pouštět. To bylo strašný. Jsme jich rastili po celý obci normálně. Jsem po svý svatbě netáh nic, já jsem to teďka... Zůstalo to doma po svatbě mojí dcery. Nicméně, Míšánku. To je výborná zpráva, co jsi právě napsal. Nicméně, jak ti dopadla IKEA? Tudle. Šalize IKEA. Čo, Verdo? Ale na IKEA je dobrý jediný to, ty masový kuličky, co tam dělají, jako. Svoje slova, ty vole. Tím to končí, jako. To není žádný zázrak.
Někdy je důležitý nedokončit větu, ty bo. Ale já jsem je požral, docela to šlo. Spíš jsem měl možnost se dívat přes ty prosklený vitríny v tom prvním patře. Ale zkutilo tepíčku? Neukrát auto. Ale mám zkultivovat jedničku? Ještě? Můžeš. Ážeš. Tome, přestaň s pivem a začni s nějakým tvrdým, protože jinak se chudáku asi nedostaneš ke slovu, mám takový pocit. Zní mi to tak, vypadá to tak. Najde level a on ti někdo nebude poslouchat potom. No, oni se ho snaží poslouchat, akorát, že ho neslyšej, ty vole. Takový detail, no. Tak se otáčíš. Mám tam zlatýho jelce, já tam... Já tam najdu zpátky, neboj. Kurva. Bříza. Ty kráso, ty to teďka nevypadá dneska, tyjo. Já nechci být úplně to, ale já vám to vyfotím, jako. To tady vypadá před tím mým monitorem. Nejdu, byli seru na to, vole, nejde to stočit. Půjdejte pro postu, ale už jsem úplně jakaž. Hele, šmajko, nazdar Tome. Mamka mě říkala, že jsi chtěl. Mamka přišla, hustý. Šmajko, nazdar. Mamka je šmajko. Nechci hlavně, jak jsi viděl, že tady jde z těch plodných plánů. Tato, protože tady mám... Hele, ty buberte. Šmajko, co dělá Hagrid? Já si to budu věřit. Agelová, nebo jak se jmenovala. No. No, tady tady taky testuju, neboj se. Já? Čím? Tady taky testuju, akorát, že nikdo nedodržuje pravidla, no a tu máš jedno. Ani ministr byl. Ani ministr, no. Jsem to říznul nějak do zatáčky, sakra. Kukám. A s čím jsi to říznul? Jelcin. Jabko. Aha. Tak já jdu ze psem. Jdeš vychcat psa, jo? Má to jde ze psem, ty vole, je zlé. Má co, díky Spacecam. Tě potravujem. Tak já jdu do piče s tajíma. Pesek je veterán. Ty vole, má tam 18, máš tam 18, je to dobrý. Vím já, kočete jsou v koutě a zamčená. No, všichni nevím, no. No takhle se dělá, ty kráv. Ty seš moc hostil. Jo, a abych ti nemusel psát, Michael, vyser se na vlek. Odveze to tadyhle Tomáš dodávkou. No nemáš záč? Ty nemáš ho tam záč? Ne. Já jelikož si nevolal rozměry, ty vole, jak jsem se bál, ty vole, abych tě ve čtvrtek nehledal na druhý moci republiky, ty vole. Jo, no tak to si hodně, že jsi mi to řekl, no ale teď už to neřeš. Odveze to Tomáš, no a navíc ono se teda do té doby stačilo posrat mě i auto, víš, takže ono by to stejně nakonec neklaplo. Bylo pár okamžiků, který bych pojádal. Tyjo, předseda korona, ne. Pojď předsedo. No ne. Já jedu na plný plyn, nemůžu za to, že to je decináctvo. To jsem si měl pořídit Forsyta a ten by jel na plný plyn. Mně se stejská po mý 70, ale přežiju to. Ale ideálně bude, když zastavíš, no. No. Budu na tebe hodnej, já zastavím. Jo, v pohodě to mé, se na to. Prostě už je to vyřešený, zapomeň na to. Ser na to, tam přijde kredenc. No,
No to, že jsi si koupil otávku, to jsem jako vlastně asi pochopil, protože když jsi byl jako včera, když jsi mi měl dát rozměry vleku, vole, někde v horobtý prdeli, pak mi došlo, že se zaorientoval na něco jiného. Něco, co z toho vleku odjede samo, a ne, že to tam někdo musí naložit a zase to vyložit. To s tím, kurva, nenaděláš nic. Ale přišel jsi akorát, čověče. Příští týden to bude dobou, tady nepotkáš ani mě, ani Tomáše, ani Čmeláka. A Mácu asi taky ne, ten bude venčit psa. To bude srát psa. Maximálně se možná někde objeví soukromý odkaz na stream, jak tam blbneme ze skříní, hele. No budeme montovat, to víš, že jo. Pak vlze Tomáš do skříně a Bruntálu bude čekat. Já jsem to všechno skládal sám, tyjo. Já jsem takový Ferda Mravenec. Tak určitě. Bohužel, bohužel. No to s tím nenaděláš, kurva, nic. To právě. Ale víš co, ale kdybys byl úplně idiot, jako, že hodně nic neuměl, to jsi na to stokrát líp, než umíš úplně všechno. No idiotu na nás plný server, a co jako, vole? Co jako tady zkoušíš? Já jsem zdeblněl až po ty konzumaci alkoholu. No, teď to jsme všichni. Mišánku IKEA fakt montovat nebudem, ty vole. Tak to je hustý, no. Já už jsem to nápraš, ty. Ne, ne. No, bohužel. Dobře, ty to máš, ne, ne. Ty. Já vím taky jako na to, odmítnou to. Tak nějak. To jdu pro ten alkohol tester a uvidíme, kolik mě ukáže. Neblbni ty vole, ti vypnou internet. Error, bo. Že by bylo zákaz nějaký z Číny. Dobře, já teď budu chvilku hodný a budu lemtat tady jenom vodu. Ty. Mhm, je. Yeah. Už to lítá, bo. Asi se ti něco rozbilo. Ne, ještě ne. Ještě ne, já už jsem... No, stavit se určitě můžeš, no. Mhm. Já jsem si stejně potřeboval udělat něco k jídlu, takže to bude akorát. Předsedu, kde tě máhám? Jsi plnej. Jsi stejně slepý jako já, ty vole. Normálně bych tě podezíval, že chlastáš to samý. To není možné. No to není, no. Já vysunu kladelku a doplním tě. O tom, jak jsem tě viděl, pochybu, že bys jako nastal jablíčko, ty vole, to jako asi ne. No já, jako víš co, on je jako problém v tom, že mě všichni podezřívají, že prostě strašně vydržím. A u mě je problém v tom, že došlo pivo, takže chlastám jablíčko. Já tam mám piva dost a chlastám to, co teče, ty jo. Tak si vodu, vole. Zkouším to, no, ale úplně to nefunguje. Ale prosím tě. Čo, Míro? Už mám sobě litr asi. Ty brdě, já jsem pán Kaši. Liberečák, nazdar. Liberec, To byla krajina. Za rohem, viď? Čo, Peťo, ale... taky zdravíme. Ne úplně, ale jako jo, dá se říct, že jo. A to z druhé strany Krkonoš, no. Rozhodně je blíž než u mě. No tak to určitě. Já jsem ticho v tom případě. No ty pomlč, ty pomlč. No. Dobře děláš. Však ty jsi magor, co chceš od magora? Já myslím, že by se mě v Bystrici líbil. No. Mně taky, když bych se tam na něj přejel podívat.
Ale když vím, že má koronu, tak tam určitě nepojedu, no. Přesně. Tak, kým by tě pustili z hranice, tak to potrvalo chvíli, toho tam bude. Oni by mě pustili, pač by o mě nevěděli. Se popereme s medvědem a přejdeme. A nebo Magore, hrozí ta druhá varianta, že než bych tam dojel, tak bych ho dostal taky. No, i ty jo, to zbožme. Zůstal bych na hranicích, by se ty vole, ideální stav, vole. Jsem tím, Magore, co to ty vaši ministři dneska jako vymýšleli? To neříš. Já jsem jako něco čet a úplně... Snažím se hrát na těch vašich. Na to nemají. To si myslím. Na to nemají. Na naše se ani nehrabou, jako. Já ještě chvíli, nebojí se. Nám to Magor příští rok řekne všechno, neboj. Budou dlouhý noce, dlouhý, ty vole. Hodně dlouhý. Já jsem tuhle najel na jeho Facebook, ty vole. Začínám se úplně bát, ty vole. Když mi jednu klepne, jak oběhnu se do čany, vole, a vrátím se s banánem v ruce a s botama od sněhu, vole. Petr Chromý, ahoj. Ule, brzdi, pičo. Vítej na streamu a vůbec se nediv, že tady se přeřváváme, to je normální dneska. My halekáme takhle. My máme dobrou náladu, protože když jsme dneska zjistili, co se u nás děje, tak jsme se radši ožrali pro jistotu. Přesně, mohlo by to být naposled, jo. Nějak to nejde. Tyjo, někdo mi tady krade ubylý bunkru. Ještě ne. Narazím. Ty vole, to znělo jako, že se ti to snad i líbilo, vole. Jsem nechal dvě hnědý čáry, z každý nehovice jednu, fíle. A nepomohlo, viď? No, ale ne. Patník, smůla. dali ho úplně blbě. To přejedeš, já nemůžu, tyjo. To s tím nenaděláš nic. No právě. A jinak jsem tady na odvozu jenom já, nebo jako se tady někdo ještě pohybuje, nebo jak to je? Já to tady jezdím. Ale asi se šel někam vysypat. Zrovna. Kladelko jsem utrh tady obřízu. Přijdám na odvozu. Bo ty jsi mluvil o kolchovníkovi? Ne, není. Do prdele. Ale... Já jsem na odvoze, ale skočil jsem do kombajnu. Aha. Tak jeď. Dobrý den. Čau. Já půjde, nejde, já jsem ti zasedla míchy. Já ne. Neručíme za výsledky, kdyby se náhodou někdo pochtal smíchy, jak za to nemůžem. Díky, Jarda, díky. Tomáši. Nemáme. Domů! Už nechceš pít. Vole, proč to nebere, vole, ty smyky do píči nebo? No, tak ten už byl víc nechtěl. Anita byla to rom, keď si bol dnu, kam? Co? Anita byla to rom, keď si bol dnu? Ne, nebere to, to bere, vole, furt nějaký lizard, vole, tu nebo co? Jo, jsem teď. I v tom odvozu asi někdo sedí. Nějakej sedalista. Couvej. Ty vole, to nevíš ze statku, že máš říct uhni. Nebo ustup. Ustup, satane. Uhni. Co jsi říkal, uhni, jo? Když řekneš covid, tak zmizíme všichni, jo? Aha. Hello, já jsem nějaký plný. No máš blbý. A co jo? Já teprve dojíždím do statku.
No tak by si po nás Majdu dal. No jsi se postaral? Ani ne, vysypal. No tak postaral se, už budu mít číslo na tvoji ženu, takže k čemu takovýmu dojde, tak jí zavolám. Prosím tě, skroč si, jo. Počkej, jakže to je, kdo orá pole mé, šetří můj pluh? Ty vole! Který debil tady položil tu žíci? Vidíš, máme, myslej si, že půl metru dál, jo, tu žíci. Já tě hledu prdím. Jsi ale šikovnej, Jiříku. Že? Ty máš vždycky u tebe na gauči. Neslyším nic. Nespev u Olana na gauči, jo. V exilu, jo. Tyjo, napřed spust motor, to jsou keci. Tak jo, tak já jedu. Už jdu. To byl barák, dobře, tak znova. Vádelku zase tak všichni. Ale já nechci obstavit. To bolelo. To možná bolelo, ale to je realita. Dobrou. Ne. Dobrou. Jak ne? Dobrou. Nazdáš Majku. Ale už. No, já. Volá Kota Slavo, počuť Majku. Co, já jsem se zesílil teď. Zkus něco říct, vole. No, tak už je to lepší. No, trochu. Nepřijdeš. No, o kousek. Moment. Moment. A to by to? Ty vole, zase a, sem někdo veze. No teď tě neuslyšíme, protože se loguješ do hry, vole. Ty vole. Ty vole, tam jsem bloudil, ty jo. Tu kola poslouchy měla, ty to. No, to máš tě ukázal traktor, šmaj. To byl pokusov tím. Počkal, mám už traktor. To máš. Jo, sorry, jdem si jinej. Ale Jiříku, nazdílel jsi to, ten druhý stream? No člověče, to asi ne. Tak počkej, já jdu na to. To jsem zvědavý, kam to nazdílím, ty vole, po tom Jelcinovi, vole. Vyvolej! Kurva, kam vůbec jedu? Tak to bude průsad zase. Ideální stav, bo. Ček primula, ty. Co, musím sát nějakou vodu nebo dopadnu špatně, ty. Já zvažuju chleba. Ty jsi zakus, ty vole, přeštaneš krklat, vole. Přesně, ty už to nejde na hlubě. Mě to je korona, ty pičo, vole. Takže nikam nejedem, vole, je ti to jasný, vole, jo? No jedem. Jedem se podívat, jak to mají jinde. Jako tu nákazu. Ty vole, nechtěl si právě do celého světa prohlásit, vole, že to vlastně nevyrobila Čína, ale Míka si, vole. Když takhle už chrchlám, vole, 3 roky. Oni nás už bez tak poslouchají vody, ale... No, jako víš co, ty vole, mě to taky sere, já vlezu do obchoďáku nějakým omylem, ty vole, a jsem tam sám, ty vole. No, bude mě vyhláčení všichni zdrhli. Vole, to hrozný nezvyk, vole. Zase aspoň nezdržíš nákupem, že jo? No to ne, vole, a dokonce si odvážím zadarmo, protože jsem s pokladem zdrhnul taky, vole. Už jedno, musím taky zkusit, ty vole. Zkus to, hele, je to dobrý, vole. Tak teď to neskusil, teď je zavříno všude, vole. Vidíš to, a pak všichni tvrdí, že kouření škodí zdraví. Piču, vole, peněžence pomáhá, vole. Čau, Tome Králi. Ach jo, a už se nechci ptát.
Typo. Ten stream je nějaký náročný dneska. Až moc, ty bo. Ne, no. No, to víš, jablíčko. No, líbí jenom to. Tak, už je to sdíleno, šéfe. Děkuji. Rozkaz měl jasně, vole. Sdílej, tak sdílim. Přesně, můj zbrašno nesmí projet. Arma šlape dobře. Bohužel. Čím víc chlastáme, tím víc Adidas. Asi tak. No, všechny tady máme Magora, protože jinak nic ani nevyskytlo. No to je Magora. Dva, škoda, když děláš konfiguraci, vole, ty postavy do farmingu, vole, že tam nejde dát roušku, ty vole, abych jí nasadil hned, ty vole. Ale my jsme se o tom dneska i bavili, ale dneska by to nebylo úplně jako fair. Hmm? Dneska se v Čechách roušky sundaly. Jo. Může se začít i chlastat. No, a to taky děláme. To je správný, ne? My konzumujeme dezinfekci, tak. Absolutně, že tam je znova, ty vole. Musíš se chránit, vole, zevnitř, vole, ne? Přesně, ne. Žádný jsme, žádný straní zvládnu, paní. Jsme se chránili na poslední nejaře, ty vole, jak přestali v Rusku jezdit tramvaje, vole. To jo. Skoro v komálem skolabovalo. No jí. Oh, shit. A dneska už neuhlídáš ani tu kozu. Přesně. Pojď kozu, dá ti sýr. A maďarsky to zní líp. Já znám maďarsky, akorát rozbor pušky. Jo. No, a k tomu mě nenuť, protože to by asi dneska dopadlo divně. Mě to právě zaujalo. Na tvoji zodpovědnost. No. Je to mucha, je to lufa, je to glezi, tím glezi se glezi, se ta mocha tam seze, ještě ta mocha tam seze, tím koutíkom se za prdolí, kulo do lochu se v prdolí a co v cestě, stojí na rovno rozsekáno. Ty krávo. Ty vole, mě se to povedlo. Tak to bylo hustý, jako. Smutný je, vole, že oni to fanoušci Tomáše už znají, ty vole, už to říkal tolikrát, ty vole, to už se tam musel naučit na paměť každý, vole. Kromě Tomáše, vole. Asi tak nějak, vole. A toho to naučíme cestu do Bruntálu, vole. Budeme mít na to dost času, vole. Myslím, že bych to dovedl interpretovat těmi slovy, ale nevadí. Ale. Už před Brnem nám bude Tomáš říkat, prosím vás, držte hubu, nebo tam ani netrefím, vole. To se nám ten pohár kama byl. A to s tím nenaděláš nic. Víš co, já se na tebe netrefím, já počkám na konci řádky, jo, děkuju. No, tak můžeš, jsem na 60. No, tak víš. On nasypal do kabiny, ne? No, tohle jsem si povodem vzal střechu, veď. Ještě, tak to hodně. U devátý, já už jsem na plech. Málo, v ještě vidět. Co budu dělat? Jezdit? Jak řídím, ale kombajn online. No ona říkala, že se zřídíš, vole. Tak já do toho jdu. To už nemůže, ale to už je. Zabíjíš? Já jsem úplně nějakej to. Mimo z tebe. Tak na zdraví. S Magorem panáka to bude. Já už jsem jich měl. Ale nesmí Magor podvádět, že jo, pochopitelně. Tím. No, že by si si dal panáka tadyhle s Alim. Až na rok. No, dítě jo, dítě je lek, ty vole. Jsem myslel lek, či čo? Ne, že to je lek. Aj, no. Je to pravda. No jasný, no, to je jazyková bariéra, chápu.
Když já mezi na brojíčku. Traktor zajebaný jako svině, smyky taky, ty vole, třetí bod. Pošalatku slivu koračky. Třetí bod, vole, je čistý, ty vole. A to my ti neříkáme, co si máš dělat, když si klidně slíku dej. Vyžeň tu korunu. A tu korunu taky. Nebo třeba marhulovicu si dáme. A kurva. Teď se to začíná zvrhávat, vole. Zvrhnem, ano. Zvrhnem, nebo co? Zvrhnem. Nevím, jestli jsi se díval k Magorovi na Facebooku, já myslím, že ten vlhnout nebude, vole. Já razím to heslo. To zvrhnou ty ostatní, vole. Kdo nezvrací, pije pod svoje možnosti, že jo? No, to postavu má. Teda značí na to zvracení? Ne, na to odolat. Tě, mám se potrénovat do příštího srazu. Jsem se podíval na tvůj Facebook, tak jsem si říkal, aha, ty vole, tak budeme muset mi začít trénovat. Teď si k tomu číhne, vole, a máme pito, vole. Magor to půjde narost, no, tyjo, co neděláš? Předsedo, přidej, ty už jsem skoro plnej. No, v žádném případě, ty vole, já přidám, ty vole, a tamhle stejně pojedu mín než ty. No, to za toho takhle budu tourat. No, na konci počkám, ne? Tyjo, Primula tady se umrtvil. Ježiš. No, oni ho vyhodili, vole. Kdybys byl umrtvený. Vypískali, jo. No hoši, já jsem fakt zvědavý na to, jak to dopadne teda jako. Super. To je ta naše politika, jo. To půjde do hoven, to je úplně jasný. To se zhroutí, to se zhroutí ve chvíli, kdy to nejvíc budeme potřebovat. Už se to hroutí. Jako na jaře budeme starat sami o sebe, víš? Přesně jak to bude. No v tom případě by se to zhroutilo dobře. Asi jo, možná by to dopadlo líp. Ne. Věřím tomu, že když někdo z nás bude mít jenom podezření, že by byl, tak nepojede. A nepotřebuje na to žádného chytrýho Primulu. Já jsem měl podezření dvakrát a byl mi to předplatný. No. A víš co, na druhou stranu, a ještě že tak? A sedm je to. Jenda. No, ten dopadl dost. Ten dopad špatně, byl nějaký emotivní, bych řekl. No tak asi to hod na ně zapůsobilo jinak, než na desítky jiných, ale o to ani nejde, ale byl by tady, byl bejval. Jen to taky se, no a co neděláš? No nenaděláš vůbec nic, no. A právě proto říkám, že bychom žádného Primulu nepotřebovali, kdybychom se chovali jako lidi. Největší úlet je, že za to nemůžou lidi, ale nemoc, víš. A nikdo to tak nebere. Největší úlet na tom je, že za to můžou zákonodáci, protože vymýšlejí píčeviny. Kdyby ty lidi reagovali automaticky, takže když mají prostě jakýkoliv podezření, tak to zrušejí, vyserou se na to, tak je vůbec nepotřebujem. No, to oni nemůžu dopustit, že? No, budeš by ne, protože oni jsou za to placený, ty to zruší zadarmo. To by tam byli zbytečně, že jo? No, ty tam jsou zbyteční. Kdo by potom rozhazoval štátné miliony? To... No, někam je rozhazen musí, ne? Tak. Peníze kazí charakter, asi klidně někam zkazí. Tak teď jsi mi teprve zavřel hubu. Mě to nevadí, jako ne, já si klidně zkazit nechám. A nikdo mě nedá, sakra. Co to je za dobu? Že ti nikdo nedá? Po tomhle tom streamu už ti rozhodně nikdo nedá. Praky, myslím. No, dítě. Kdyby si náhodou šel kandidovat do Senátu, vole, tak už tě tam ani nezvolej. Co bych tam dělal, já jsem skorumpovaný. Rohošku? Maximálně, no, já vím.
Jenda 171, ahoj, zdravíme tě. Ty to máš ještě na Twitchi puštěný? Twitch. Nebo jste mi steknul chat? Twitch i Face a YouTube. Aha, aha, tak to jo. Vás všechny zdravíme v naší dnešní politické debatě. No, jsme dneska těžce političtí. Už tam zase lítáme. Já to jsem se zbudil, tak jsem jak Babiš, ty vole. Nejdřív jsem si myslel, že to je celý for. Postupem času jsem zjistil, že to není for. Je to bohužel pravda, viď? Opak už jsem byl jenom nasraný. A pak mě rozesmála baba, která napsala, až odejdeš, tak zasním. Přesně. Tak nic, co vzles. To bude heslo serveru. Když budeme končit, tak bude rozprava. Tady mě až někdo Dan nepoznal, ale dodá... Nazdar Jendo! Ty vole, když máš Jenda 171 na Twitchi, tak jak tě mám poznat do píči, vole? Až tom bordel, kurva! Máš mi všude stejně, kurva! Jo. Tak tě zdravíme, no. Protože jsme ho vzpomínali. Já to tam mám pořád. To jsou jeho výmluvy. Výhovorky. To řek jinak a to je právě to, co je blbě. Když si to změní tak, abys to měl stejný všude, protože jinak nevíme vůbec, na koho reagujem. Jak? Když si mohl být nějaký zlámalový holty, ty vole, jako. Já jsem byl teď taky jenom předseda, ty vole, podívej se mi na traktor. A na Mácu se ani nekoukej, vole. No právě. To mě uvidí, když to máš někde za horami, za dolami. Nebo se ti přičí. Hej. Skočí. Zrovna tady stojí v kopřivách. On šel venčit psa, víš, tak tady stojí. A Pitbull ještě dneska nepsal, jo? Pitbull ještě? Prosím tě. Petro, ohně vole. Kdo příště vypíjí? Kurva, já držím max, ale že to už nejde. Mě taky ne, to je právě ta prdel. Právě předseda prolítl zrnem. To je super, to jo. Tam nechal pizdu. Ty vole, zakur si kurva už, tyjo. Korona, vole. Čo? No, ty vole. Čvelno, asi vole ve čtvrtek to vede, nebo v pátek, ty vole, Jiřík se právě usunul. Nesel, já bych tady vykouřil tu Irisku, co je na okně, ty vole. Hadís, čau, zdravíme tě. Bože. Korona, ne, ty vole, uhni, vole. To mi zdrhej, nebo skončí, mlátíš se. Ale, Primula. Ptaj toho debila přejeď, jo. Přejeď? Kluci, víte dát logo na stroje? No, my už máme na některých strojích, asi, ale... No, ale ještě to není až příští týden, to už tady my nebudem teda, ale... To je jedno. No, tak, ale už máme logo na strojích. Jak už to pracovan. Ty oproti sebe, Šmajku, nechoď tady hore. Opět pojedem. To možný. Prosím vás, ty co čekali na logo, já vám tam dám fotky, co mi poslal autor na Facebook. Příští týden. Abyste viděli, že už je máme, že na tom pracuje.
velice úzkostlivě. On to teda vzal za kolegu, který nemůže teď, ale udělal to a jsou nádherný. Hele, mluvíme o něm a už je tady. Nazdar, pitbule. No nazdar, ty chlape, kurva, už jsem si říkal, co je s tou dobříší, ty vole, že to tam nějak nefunguje, ten internet. Kurva. No kurva, tam musím zajet někdy, ty vole. Tam zajedem spolu, vole. No, po koroně, piče. Za prvý vím kam. A za druhý, budeme to brát tak, že když tam přijdeme spolu, vole, tak na tebe nezavolá nikdo police. Projedeme mu 160, ty vole, a bude, vole. Kurva. Čau, Tome. Hele, moc práce. Kurva, to je podlový, ale to vás vidí. To neřeš. A je to moc a moc hektický. No jo, Primula v akci. Už jsem tam, teď co tam měl vidět. Jo, Primula, to je do něj, pojď. Tak jsme se ho sem dali taky. Primula, jakaž. Jenda, drž se. Taky jsme si počkali, než vymenčil psa. Jenda mizí, že mu není zase zrovna nejlíp. Jo, Jendo, drž se. Drž se, no. Ať se můžeme na jaře, nebo na kraji leta božrat. Umyč, vole. Primula v akci? Akci, to tam mám napsaný ve streamu. Takhle dohromady? Ne, takhle. Já už jsem select, ty vole, tohle to prostě je jako, že vypl víc než já. Primula vakcí, jo. Ty vole, nepřidáme tlumiče na Discord, ale nechceš pokecat na Discordu, ty pacholku? No víš, o koho se jedná? No, že? Jiříku. Tlumič je od tebe. No, setkali jsme se v Brně. No? No. Já jsem zpátky, pánové. OK. No, to je pravda, ty vole, my tady máme vlastně nějaký VIP, no tak nic. Ale když tak potom přejdeme na fanoušky. Když budeš chtít s náma pokecat solo, tak dáme s fanouškama. Když teda přijdeš potom zas, no. Kurva, vole, do piči. Je zase jezdit, vole, kretem, no. Je to napsáno 18+, popisku. Jiří se... Co to je? Seman. Zase Jiříku, už si nej. Popisku ne, ale... Přice je, popisku, ale... Jako radil kdo? YouTube to vyžaduje. Vemu občanku a zmačkej a zahoď. Co YouTube vyžaduje, nebo co? 18+, ne? A jo, to píči, ale nějaký 18+. Asi tě to bohčíš levou zadní. Jo, no, tak to je jasné. Když jsem dneska já bohcal i heslo, ty vole, já jsem tím známej. A kurva, asi jsme nastavili Lukáše, píše mi na Facebook. Já mám Zetor pak a je vy... Hodíš to, to máš dobrý. Pitbulla, jo, Luky Han. Ne, nenasadal, hele, posílá fotky John Deera. Já chci taky. Já tě potom se pošlu, ale nechtěj to po mně teď, ty vole. Nebo mě okamžitě Magor a Ali zmrdá, vole, že nic nedělám. No, tak tě zmrdám já, to je jedno. No, tak si mě zmrdejte všichni, ať to se mě poškoš potom. Pěkný pitbule, super. Jo, čím jsem ti odpověděl vlastně teďka, koukám. Jirko, koukni na Messengeru. Luxusní. Budeš to tam i příští rok na sraz? Zdravím všechny, pardubické zajímavosti, zdravíme tě taky. Nový mazlík. Ča, poli? Já chci mazlíko. No ty mazlíku.
To mi jako chceš říct, že to je tvůj nový mazlík? Ne. Proto dál stojí na klepě satí. Pardubický zajímavosti, jde to dobře, co u tebe? Asi jo, takže on ještě neví, jestli je jeho. On ho totiž ukrad a neví, jestli ho bude muset vrátit. Asi spíš myslím, že ho má na úvěr a neví, jestli ho udrží. Už druhý. Kurva. To co tam máš plno? No vidíš to. Se mám. Všichni jste nej a Jiří ke... Ale, všichni jste nej a Jiří ke super. To je volaj. Ne, on tam píše všichni jste bej. Takže já si myslel bejci. Bejci. Také bejci, či čo? Jednička skultivovaná kucí. To mám dělat dál? Byl na čase. A proč, když jedu dopředu, tak to couvá, ty vole. Ty vole, Magore, nech to, jako. Můžete mi poradit nějaký starší, co to je, nějaký starý horal na FOS 19? Píči, vole, kam zase jedu, vole. Hladaj na internetě. Tam jich najdeš. Aleš, máš mi ukrát kombajn. On tam tak stál. To mi můžeš za Česku zkultivovat. Ty dlouho, to když Primula jako dělal zábranu, víš, tak si ho vzal, no. Klidně jezdí, já si byl něco jiného, mě to nevadí. Šesku zkultivovat? To je jedno, já se tu šestka, to není zvorana. Devětnáctka, netreba ji vorať, můžeš ho zkultivovat. Tak já pojedu na 17 k vám. Můžeš. A to je potřeba je vám, no. To kápu, no, že ten mazlík je... A to nevadí, jako parkovaný, ne? Vytápěný garáži, no. To ale je jako jasný, no. To nevadí, že to potřebuje vápno, ne? To potřebuje vápno za to. 17. Ježišmarja. Jsi jako před Magorem řekl, že to nevadí, že to tak potřebuje vápno. Tak já tam doházet vápno. Jseš normálně jako při smyslech? Už tam jedu s vápnem za váma, kucí. Ať jsem u vás. To je a co ty a korona? Korona a spičovo. Já jich zatím nemám. Máči měl kliku, že Aspičo neměl nic, ty vole. Asi byl po smrti teď. Jo, kde, proč jak? Nazdár. To je? To víš, jo, Magor je fajn. Co chceš od Magora? Čak. Právně, co čakáš od Magora? Tak. No ne, jako Kenny tady není jako, a to že zaplať pambu. Nehraje jako... Pro něj neviděl, jak to je takový hromotluk. Já jsem jeho... Že to je to... No ty? Jasné. No, já jsem viděl tu fotku, jak seš tam nahatej, nebo skoro nahatej, že to dělá. A držíš tam to miminko, což předpokládám, že to je... Ne, není moje naštěstí. Ne? Já už mám větší naštěstí. Čau, Kenny, ale na tom balkóně, ty vole. Že mají nějak strašující případ, ty vole, se tě bojím, vole. bojím. Muck. Má tak. Co? Necer. Ale já jdu s tím vápnem teda na tu 17 pojedu, jo? Já to nejsem. No, tak Primulo. Primulo, babiši, jděte už oba do píči, kurva. Zde nevešel do vrat, vole. Kurva, ty vole, to je... Teraz bude nová mapa Československa. Píči, vole. Oh, Denis, no, o Československu víme, no, ale nebudem se k tomu vyjadřovat úplně. Asi, Primulo, babiši, kurva, brzdí. Má jako Tatru si našiv, Tatru? No, já vůbec ty jsem to našel. Tatra, ta nezná bratra. No, ale jinak. Jo, tady ty popisky, kurva, nevidíme se v nožné, nebo ani. Ty nevidíš popisky? Lave, CTRL a šestka na numerickej. Jo, pečka, děkuju. Bombo. Pápno. Vidíš, Šmajko, a vůbec se nemusíš stydět, protože já jsem to dneska řešil už dvakrát. Přesně, nemáš ho tam vůbec zač. Ale já hraju jenom příležitostně takhle s vámi, jo.
No, já protože si úplně s autorskýma právama nedělá hlavu. Asi tak bych ti to říkal, víc už ti stejně k tomu neřeknu. To bylo na Denisa Stacho. Tadle odpověď. Ty jo, blikám, to možný. Aaaa, jsem plný. Jinak to má hezký, jo. To jo. Tak fajn, to je kule. Já už jsem nebudu nahlovat, protože už jsem tam tak. Co se na poprvý trefil jako na vytvářku, jo? No ty krásto. Mohu dát ti fandím, ale jako úplně to nejde, jo. Ty se to ještě naučíš, Jiříku. Ty jsi rebel tu, ne? Já a rebel tu vůbec. To jsi zjistil brzo. Pacha patník. Uvidíme, jak pojede příští týden přes republiku, víš, možná, že už ho ani neuslyšíš. Jirko, vystanej, ty vidíš to, vystanej, ty vole. No, to si nemyslíme sice, ale jako určitý věci dodržujem. Tak bych ti tam spustil tu písničku od Vondráčkovi. Tak ty si tenej, tebe já mám nejraději. No hlavně to nedělej, ty vole, nebo na Facebooku se nebudu divit, vole, co všechno, vole, spatlaj, vole, aby, jako to bylo přesně obráceně. To je jak s politikou, vole. Ty vole, tady je kompost balíká, prostě. No a vidíš, a je to tady. Bacha strom, bacha auto, bacha to. Dobře, ty vole. Prej, bacha strom, bacha auto, bacha tom, vole. Dobře, to se ti povedlo. Jo, to jo, hele. Ty taky chlastáš nějaký ostrý, věc. Pěkně, ty vole. Dobře, ty vole. Podle vychlámanců to dokonce bereš rychlejc než my. Tomhle poli musí kombaj do servisu. Pěkně, ty vole. A pak má tady to rozbitý? No když tak má 58% na komba 49, proto mi taky jde jenom 9 km za hodinu už jenom. A víš, co by ti na to Magor povedal? Je to rozbité. Ponáhla se někam? Nie. No tak. Si to spravíš až doma, vo. Tak. Taky vidíš, čím jezdím, ne? Jak jeden vtípek, co jsem četl, že jo, i pát na držku je pohyb popředu. A... Ale Máco, jestli chceš vyměnit, já si vlezu do kombajnu, odvezu traktor, vlezu si do kombajnu a vem si Mercedes a odvážej. Jak to, pardubický zajímavosti? Ho? No, dobrý. Do tu s tebou všechny, co to je? Ale Máco, ale když se vedle sebe zastavíme, tak si dáme trošku s Magorem. Jo. Zase? Ale málo ještě. Jako byste na grupen, jo? Já jsem až příliš daleko, naštěstí. My se tady šerbujeme kladílkama, víš? Tvojí primulo. Tak já stojím, no. Sorry, kdo to s tebou všechno je? Alien, Magor, další Magor, Šmajch, Máca a Kolkos. Kam jdeš? A Kolkos no, tady není vlastně. Já jsem cípnul motor a on to ujelo. A asi nezjistil, že jsem řekl Magor? To je zase Magor navíc? No, je tady Alien, Magor, druhý Magor, Šmajch, Máca. Ty vole, tak to zkraťme, tady je to samý Magor. Tady je samý Magor. Kurňa. Akorát jeden to má oficiální. Já jdu najít Primulu, protože já k němu dneska patřím, já jsem tu vaj, ale Alien je plný. A ty si mě z těho všimnul. A to mě nezajímá, ten nemá Primula nad kombajnem. Co tady škrbujem kladilkama a ty nikde, ty jo, co děláš? Ty? Já prostě patřím Primulovi. Dneska. Ty veš, že jsi nenapsal, vole, Babiš tam, vole. Stojí to za Máš ti za sebe vrá, vole. Jak to?
A pardubický zajímavosti, jak ti mám říkat, přece ti nebudu říkat pardubický zajímavosti, druhý. Magor, já myslel, že bydlí v Bohnicích a je to pan Magor. No to je Magor, no. Tak mu budeme říkat PZ. Později se zeptám. Ach, máš ho volat Poli, jako na Poli. Poli, Polipsi, Poli... Jo, ne, Polipsi, ale ne, Poli. Ne, prostě. Pardubické zajímavosti, nevšímej si mě, já jsem dneska nalitej, takže si dělám prdelky ze všeho, ze všech, jo. Pojď, bo, Korona. Pojď, to vtip. Korona má 6, vole, Korona, pičo. Tvůj stream, nebo tvůj streamer je v pohodě, já jsem rapavé. No, taky už jsem toho jelci naskoro dopil. Předsedo, děkuji ti ho tam moc, ty. Ten má hovno, vole, jelci, vole. Ty jsi to neviděl na Discordu? To jsem neviděl. Tu flašku? No viděl, ale jakože nemá moc voltů, myslím. Nemá moc voltů? No, dobře, teď ve čtvrtek přijedeš, vole. Na kurva. Odloží ti flašu prázdno. Aby si ho děl. My jsme tě se čmlákem varovali. Že jestli něco skurvíš po cestě, tak nejdřív tě zabiju já, pak tě proberem a pak tě zabije čmelák, tak jo, dobře. Jestli chceš být dvakrát mrtvej, jel si nakoupím znova. Já neřídím v pátek, dobře. Kdo říkal? Já. On ti to půjčil i s řidičem? Ne, ty řídíš. Já řídím? Ty vole, máš nějaký špatný informace, ne? Tam se toho nebojíš. Jako se... No hele, člověče, musím říct, že bojím. Jak to? No protože to není moje auto, auto a manželka se nepůjčuje. Že právě proto ne, když do toho bez rizika. To má konečně no právě, že to je velký riziko. Vidíš to pěkně. Tak mi půjč manželku, já ti ji vrátím a uvidíš. Ty už počuju, ne? Teorie moje pole šetří moje pluh, ne? Nic jak dobré. Je tady za mnou zaznělo, že to jako půjčovat nenechá, tak já nevím. No, jak... vidíš? I ona je chytřejší než ty, vole. Jenom se zeptám, Vápro není někde ve Vakách nebo tak něco? Vápro je v Silu, ne? Já se ptám, jenom jestli někde, že bych si ho sem přivez kousek. Výrobu asi nemáme, ne? Na vápnu. Na vápnu. Žádnou. To on tady není. Ne. A chodí nějaký kousek odsud. Čau Honziku. Takže to bude na farmě Silo s vápnem. Jo, tož to vím, tam už jsem se nabíral. Že bych tam nemusel jezdit. Víš to, ale jenom tě ho půjčujem, jo? Bacha na to. Jo, dobře. Ne, že najednou ty vole bude po celé republice sněžit vápno, ty vole. Ne, my sněžíme pořád. Fajnu. Ne, to nejede, musím dát ten pomat, to je možný. Ty vole, PZD na pivo, no tak to jsme ho otrávili teda. Dneska ve škole to si zase nemátknul, ne? Kurva kam jdu, vole. No kámo, nejsem si úplně jistý, já si myslím, že jako kluci, co dneska chodí do školy, ať už je to učňák nebo základka, tak si jako maknou víc, než jsme byli ochotní přiznat my v naší době, když jsme měli u sebe učitele, jako. Co mi hovorky? No nevím, no. Já bych teďka ve škole být nechtěl. No takhle myslíš, on nejvíc. Stačí, že jsem se objevil v roli rádoby učitele. Myslím, že mám velký mezery ve vzdělání. No a taky no. Z těch pohledy bych je mohl možná i učit. Bacha strom, bacha dům. Bacha on je, on to je Magor. Tak to jo. Bacha strom, bacha... Bacha on... Tamto se ti rýmovalo lepší. Ono možná, kdyby tam to poslední jako sousluví bylo Bacha to je Magor. Mech.
nějakých nebalíkách. Víš, rozlížím se. No, tak by to se dělo víc. Online. 84%. A teď se to machruje. A to jsem já. Když pán bude, tak Magora uvidím příští rok na jazde. Bo. Ne, právě bacha, bez toho to je bacha strom, bacha auto, bacha tom. No, tak to už je lepší. Předtím měl bacha to jo. Když si dobře koukám teda. A to mám rozmazaný ty vole, no tak je to starý notebook, který jedno písmenko ani nemá vlastně na klávesnici vole, to asi nedodali. To písmeno no, i, kdyby to někoho zajímalo. Ty jsi na notebooku? No, streamám na notebooku, no. Je takhle. Představ si, že to mě naučil... jsem chtěl říct Alien, ty vole, to bych si posral, ty vole. No, přesně. No, právě. Ale opravil jsem se, rozumíš, jo? Teď jenom hledám to druhý jméno, pač už jsem to dlouho neslyšel. Siri Lock? Loco? Loco, Loco. Vidíš? No. No. A čím víc, čím dál to bude, tím to bude horší. Co tě jako naučil? Jsi to prostě na noťasu, jo? No ten mě naučil si to pustit na noťasu, že ty si prostě neměl čas a začal streamovat on. A všiml jsem si, že nesleduje chat. No. No, takže když jako všichni odsaď odjeli, tak já jsem si vzal notebook a ten jsem si sem postavil vedle kompu. Pustil jsem si to bez zvuku a četl jsem komentáře. Jinak já u sebe listovat nemůžu. To udělám jednou a znova se synchronizujem. Jasný, jasný. Bacha strom, bacha dům, bacha magor, aha. Papulická... Ale magor, a kolik máš litrů v sobě? Já bych řekl člověče, že magor v sobě nemá vůbec nic. Tak, tak, nic. A jestli chceš vidět, jak to vypadá, když má magor něco v sobě, aspoň deci. Ježiš, ne. A chci podívat na stream, který byl jako, ne z farmingu, ale... Jak to jmenovalo? Začali jste tím konstrukcí o bagry, čiže to bagry, no, my tomu říkáme bagry, ale jinak je to jinak. Konstrukce jsem mohl 2015. No a tam se zasměješ, tam uvidíš Magora v plný palbě. Joj, ne, radši ne. Mě bude zítra bolet hlava. No, si jem aspirin, aspičo. Ajej. Hele, Nočanský pacifik. A spíče? Tvoje? Já myslel, že tu je drahá poklastu. No, občas to jsou věty ty lexině. Čověče, já bych řekl, že teď nejsem úplně jistý, jestli je mladá pochlastu, anebo ty? Dodává se s tebou k tomu slovu. Tyvek, Rybola skončil s ministrem tyvek esenci do kombajnu. Ne, Magor není ve Spíži, já nikdy tam nebyl, on neví, jak to vypadá. On když už se vrátí z hospody, tak je to aspoň čo. Rybola, což je lékárna. To není špajs, to je lékárna. Aha. Dobre. O tu chce mi rádou pomoct. A kdo mě chlastá ten rům a dům? Ty vole, ty máš dost! Tak tady je taky jasnej, ty vole. Mě chlastá ten dům.
No hele, nevím kdo, ale my to určitě nejsme. Tak to všechno nejlepší od Zeku. Jiříku. Ano? Popojeď. Počkej. Kam? Co? Kde? Potřebuji, aby se zvunul. Jo, aha, ty jsi za mnou. Protože já jsem v kabině, takže jsem tě neviděl. Sorry, už letím pryč, dopryč. Děkuju. Ty vole, já jsem se zasek o ten sloup. Není možná. Ty jsi jenom přehlík, jo. Ty jsi to je jistý. To ne, že to není možný, to je jistý. Ale Jiříku, jde ti to? Já nejsem tak dokonalý jako Tomáš, já jakmile začnu číst, vole, tak všechno kolem mě stichne. Jo, jasný to už jo, teď prděl jo. O tom to kurva celý je. No, tak budu to brát tak, Jiří Seman, že si teďka neviděl, jak jsem nabral ten sloup, jinak by si to tohle nenapadl. Sorry, Magor není Magor, ale pan doktor Magor. Tak kurvau. Pane doktore Magore. Co je zas? Pojď do piči. No prej nejsi Magor, prej jsi doktor Magor. Tak to je tam lepší případ, ne? Šmajku, nepřivez mi náhodou vápno? No jo ne, přijedu vítra. Jestli bys byl tak hodnej a chtěl jsi? Když máš ten překládací vůz? Jen pičo. Jseš trošku bílej, pičo. Ty vole, ale já si radši vám jsem to pěkně rozpatlal, vole. Že jo, to máš jenom máš, to je jasný. Sice teda obojí je s velkým T, ale to je jedno. Já mám taky s češtinou problémy, neboj. No určitě. A to občas napíšu tak, že pak to po sobě ani nepřečtu. Což je dneska přesně ten případ. Dneska už bych po sobě nepřečet nic. Doktor, doktor Magor, kolik mám chlastat za den chlastu? No, pane doktore. No zakra. Kolik má chlastat v Čechách za den chlastu? Pane... No, se nepoblíješ. No, pozor. Prosím tě, já ti to povím jinak, jo. Já ti odpovím za Magora, můžu? No, dávaj. Ne, počkáme na odpověď. Odvoz. Ty jsi jas pičo, ty mě nezajímáš. Já to mám to samý, proto rád píšu na počítači, ty král. Ano, výborně. Takže, prosím tě, za mě jedno pivo denně, ale ideálně si to srovnej tak, aby si celý týden nepil a v sobotu si, nebo v neděli si jich dal 7, ty vole. Bude s tebou prdel, ty vole, bude to úplně špice. Magor ti to určitě potvrdí. Na Slovensku samozřejmě. To nebudu mít jinak. Samozřejmě. Ale zješ k němu hore, ti tam mám vyběhnout já. Jo, Jirko, prosím tě, říkám ti, já mám s češtinou taky problémy, taky jsem asi dyslektik, nebo se to říká. V klidu. Prostě Magor, no. Po mně to musí opravovat půlka serveru, ty vole, jestli někam mě něco napsat. Přece no, vyskočil z toho traktoru hezky, ale z té šupaně. No, protože on nechtěl brzdit, vole, proto jsem vyskočil. To vůbec nepochopil. Vypadalo to po někud zoufale. Chápu, ale fakt to nechtělo brzdit, tak jsem vyskočil, víc jsem udělat nemohl. Kde najdeš vápno? Tak já tam jedu znova, počkej, počkej. No, máme silou. Víš, celou úplně nepomohlo. Já vím. Tady na farmě, já si k tomu stoupnu. Počkej, podívej se na mapku. Víš, tak tady, nakonec tady, tady. Už nejsem jenom dyslektik, ještě jsem nebyl. Pojď sem, pojď, pojď. Tady. To víš, že jo, Magor je fajn. Kurva, laguje. Magor je fajn, milý už Magore. Dobrý? Tady, no, doktore, Magore. A zase jsem musel vyskočit, jak by byl prdělý. Magore? Ano. Tady, tady, stojím pod sem. Ty se uděláš něco s brzdama. Tady, tady. Jak jsem stál? Na čom? Na 120 km brzdy. Chtěl sedn na to.
Nemá to toho dobu, u toho zmáčný R-ko akorát. Děkuju. Hele, Indra Rousek, tyvo. To je kousek, tyvo. Já mu to jako zveřejním, jo, aha, tak už to udělá někdo na mě, víš, jsem to teda jako úplně nepochopil. Bude na to možná vůbec, já ty vole. Co to dám, nejsi to cigáro. Už se s tebou nedá mluvit. Teď mě chceš nasrat? Co jsi říkal? Dívám tu na vaše i po spad. My máme lepidlo. Chlapi se nějaký na plech. Jak je to možný? No, takže teďka je ta zpráva pro tebe. No, máte dům nebo dům? Rum i dům. No, rum víceméně nemám, ale mám tady nějaký... Hele, rum nemá a dům už taky ne. To jsem několik 17 stupňových piv, nějaký rum a nějakou vodu, která má přes 50%, takže jsem takový nápoj, takový nesu. A víš, jaký jsme Stachanovci a přesto jsme na poli. No bude asi tím, že to je zaplať pambu hra, nemusíme to platit, ty rozflákaný stroje. Máme, že jo, to je jasný. Ale pozor, nenechte se mýlit, v reálu to neděláme, my si to právě využíváme v tom farmingu. A v reálu jezdíme střízlivý. Do té doby, než se sejdem, pak už je to v prdeli, pak odhodíme volanty a začneme blbnout. Mluv sám za sebe, že jezdíme v reálu střízlivý. Jo, no. A kurva, dobře, budeme dělat čistku, ano. Nehlaste se všichni. Já měl vodku. No vidíš, já jelcina. Machala Guesta. Ty vole, Michael se tady rozjel, vole, s novým strojem. Huni. Já mám rům. A i dům. Čo můžem já robit v jeho spíži? Dělám Magor v mojí spíži. Nevím, co tam robím. Magore, vypadni z tý spíže. Asi pořádek. Asi jej. Masa, tak se ti tam vrhnu Magor, hele. Pitbull, jen aby. Ale zase... Veselý řidič, no jasně, ty vole, zapomněl si tam dodat tečky, ale jinak to sedí jak prdel na hemec. Sedí tam kecá, vej, když vydeš zebrat, ty vole, už jsi na louce, vole. Veselý řidič, opilý vrah. Cesta má být dobrodružná a jsi šofér veselý, ne? V reálu bez chlastů, len aby. Jo, hele, ale opravdu, v reálu bez chlastů, za volantem ano. Až když přijde na ten internetový volant, tak ten jo, ten tam si dáme, jako tam si kurevsky dáme. A pitbule, ty se nesmí, ty vole, jenom já sereš, vole. Jestli to do toho vůbec půjde, ty vole. No, ale musí jít za to trafit. Nemůžu otevřít na kryt? Ne, musí jít na samý konic, jako má oné lopatky. Tomáš, ale on to vytunil. Zádu, jo, počkej. Tady řídí čopilý Magor, asi už se ti podíval na stream, čověče. Okay. I když čověče, ale on v tom streamu vystupoval pouze jako spoluobčan, to znamená mluvil, on nejezdil. On s náma nejezdil, on s náma jenom mluvil. To musíš přichytit při farmingu opilýho. Ale to se ti asi úplně nepovede, si myslím teda no. Koho? Co? Magora přichytit při farmingu opilýho traktoru. Já, no to uzabýval za jeden občas. Teď jsem ti zase nerozuměl, já pro změnu, ale to je jedno. To je dobré, jen to nechaj tak. Jo, nechám to tak, povídal. Ale jo, senda boko, v reále tam to nemá co hledat, ale tak... Vyť jo, Šánku, já myslím, že ty už Tomáše sleduješ tak dlouho, že ty už... Si ten obrázek vlastně dávno ukořil.
Protože jsem magor, no, co čekáš od magora? Neboj, jestli nakonec bude příští rok ten Techagro, tak se tam určitě sejdem a opilí budem, protože budou řídit manželky, my jim domluvíme, víš? Tak. Paním teda. Říká pán. Magor. A to asi musím nechat odpovědí magora. Proč si říkáš magor, magore? Protože jsem magor, ne? A co čeká od magora? To si úplně nechtěl slyšet, ale dobře. Tady už asi chlebíček nedostanu. Ne, nedostanu, aby si věděl. No? Ani chlebíček, ani pochýmku. Práva. Ani chlebíček, ani pochýmku. Předem nevožereš ani steklou kočku. To musí přijít náhle. A nečekám. A měli jasně. Techagro bude. A hotovo. No, tak ono to bohužel záleží i na těch výstavcích, no. Jestli Techagro bude a nebude. Bohužel. Nevím, kolik z vás je Pražáci. Nicméně, když se Pražáci budou chovat jako Pražáci, tak žádný Techagro nebude, to vám slibuju. Na to nemusím být primula, abych na to přišel. Víte, že z Magora stačí mu hodit flašku vodky nebo piva a uvidíte, jak se ožere. Kámo, takhle to nefunguje. To je evidentní, že ho neznáš. On to jednou i zkusil, člověk. Ale víš čo, ak dobře hodíš a dobře trafíš, tak nepotřebujem možrát, ale už budem někde na zemi tvrdý. Pardubické zajímavosti, pochybuji, že z Pardubic dohodí na Slovensko. Co ty věš? Dobře. Tě navíc, vole. Třeba byl dobrý v hodu, vole. Leone Magor, víš co, my ho taky neznáme ještě osobně. I když už s ním hrajeme dlouho, myslím si, že ho známe jako člověka, ale neznáme ho osobně ještě, ale jako... Neboj. Když nebudou Pražáci blbnout, nepojedou k moři příští rok a bude sraz, a ho poznáme osobně a pak ti můžeme podat jiný informace. A ty budou podstatně zajímavější. Ty jo, čeče. Už jsme tady jednoho Slováka měli, vole, vypil nám přehradu, ty vole. Nepal si toho, jo? Nebo fakt furt chlastal vodu. Pak volek jeden. Ty kokso, šoferuje z kabíně, v kterém jsem dal. No, děkuju, že jsi to zvládnul za mě, protože já jsem byl teďka u Jiří Seman. Primulu už nemáme. No, tak to je krásný. Tak tam budeme mít jinýho kreténa, ono je to jedno. Pojďme se ožrat. Tenhle ten si o to už teďka řek, jako. Moře na Magora. No, tak to jsme ale v blbý země pysný čísce. A to je slané, to se těžko pije. To dáš, ne? Co bys neudělal kvůli logu na traktoru? Zkusit posolit ranou kávu. Když jako video, co jsem ti tam hodil. Když jako Slovák dokáže říct Řezicha, ty vole, tak by písalný moře, vole, je pro tebe úplně hračka. Aha, no dobré, no, keď myslíš, o. Ty je silné reči, co si tam dával? Ne, řekl. Ali. Cože? To je to video, co si tam dával, ty silné reči? A o tom kafi, no. Ne, nepozeral jsem to. Tak, to musíš. Já si to pozriem, nebuj sa. Dočkaj času, ako husa klasu. Jo, já klidně dočkám času, klidně přizvuji manželku, je to docela vtipný. Víš co, ale on si to přečte. Sorry, já musím to nejde. Jo, díky za komenty. Bude někam s kámošima, až se vrátí, tak ti na to dá recenzi. Zase příště. Ale potřebuji... Jasný Poli, měj se, hele, díky. Máme problém. Počkej, Poli. Ale len malý. Nemyslíš Poliho, co dělal mapu? Polikarbonát. To se si jenom takhle trefil. Když si ho vezmu zpět... Ty
popisu. Začíná se v tom ztrácet, tyvo. Jo, jsem ztracený dávno. Když si ho vezmu zpět? Vezmu jako zpět asi primulu? No to si ho vem třeba hned a někam ho zakopej. A jestli s ním souhlasíš, tak se tam zakopej s ním. Poli. Existuje takzvaný polykarbonát, což je tu v mapě. Čau, Kuboldo. To, že jsi psal, říkejte mě třeba poli. To mi prdel. To jsem neřekl. Že se ovládám. Nebude on, Jirko. Kubolda, nazdar, Kuboldo. Pacholku. Jak ti rupou králíci? Babiše, toho si tam vem sebou, no. To jo. Tak ti poli říkat nebudem. To je druhý. No, pol. Tak super, takže ti poli říkat nebudem. Pol. I když on se poli asi píše, možná má co s dvouma, nebo ne? Ne, s jedním. S jedním? Orvos? Poli psi. Letím, ale jsem ještě na farmě. Prostě ne, pro nás je ŠPZ. On se řídí, že jsem už ten. Poznávací značka. SPZ. Magore, jak ti jdu perům? Pomaly. Polystyren, vole. Já myslím, že ten chlastá víc než ty, čověče. Polystyren je s tvrdým. Když už. Já už neřeším jen, ale... On je nějaký polystyren. On je nějaký polystyren, bylo přesně, jo. Řeším to, že nejdřív řešil rům a najednou polystyren, tak se to úplně neodin... Zakursi, to je jedno. To já vás prvně hledám skvůr, jestli pak jako pracujete, tak podří se. Ach jo. U mě minul. Pak? Kraste. Mrdá je dělá. To je také krásné jméno. No, asi tak, Máco. Ti dobře můj bobil, Máco. No, já řeknu, že chci vysypat dřív než tej. A on si ho klidně jde a horu jako. No, díky Jirko, díky. No to víš, že se mu tam nechce, co by tam dělal? Jirka má svůj svět, koukám. Kecáč, já zip. Až se sešeží. Jirka dostihne Magor, koukám. To víš, že... Ne, Jindra Rousek to zase rozstřih. Přesně, Míšánku, přesně. A čo? Ty nepiješ? Co by byl? Jako bude 15 nebo 14. Magore, s otazníkem. A otazníkem, pozor. Bude se ptát něco Magora. Což tu na to zvědaví. Magore! Jsem samé ucho. Je, počkej, nie, oko. Je sám a má na straně. Navtražený ucho. Aha, počkej, on je zase na druhé straně, dáme. Já už jsem v pohodě, už nemusíš. Jo? Aha, no tak nic. Já už mám odvoz. Jiříku, ano. Jiříku, ano. Já už vlastně asi opravdu nebudu pít, ty vole, už to nestíhám nějak. Když to nepočujem, tak můžem být len samé oko. Jsi oko nebo ucho? Tak vravím, keďže ho nepočujem, tak môžem byť len samé oko. Ale zatiaľ nepíše nič zaujímavé. Môžem ti to teďka napsal. Si oko nebo ucho? To je tá otázka. Aha. To je otázka, jako svině. Ušné oko. Jestli som to správne pochopil teda, ale... Určite ne. No, psal Magore, otazník, a teď napsal si oko nebo ucho. Sauronovo oko. Zub za zub. Hlastat můžeš, ale musíš to umět. No to teda jako sedí od tebe, když jsi před chvíli říkal, že nepiješ, ty vole. Ale víš, co je lepší? Předtím když hlastat se... nevíš, tak se opíš za málo peňazí.
Ano přesně, je to otázka. Jo, ale pak nemůžeš dýchat minimálně měsíc. Tak on nezvrací pět po svojí možnosti. No však, hej, ale keď nepiješ veľa, tak ti stačí málo na to, aby si to pozatal rychlejšie. Ale tady jede bývalý... Než Michal, ještě tady promluvte o tom s ním. A on ti to vysvětlí, jak to funguje na srazech. No víš, že mi vápníš ještě pole, ještě jsem to dneska dělal. Já se to načím jít zvat nebudu. To je prasárna. Asi je to zlý. Co je prasárna? Že nám úrodu vápníš. Ale ty si taky... Ještě tady to myslíš výbušninu? Co jsem být vec... Ale jsi někdy, když jsem měl vedle tebe, vole. Ale nám naprášiš vápno na zrno. Co to bude potom žuť? Čo si myslíš, čo to bude za chleba? To bude do lídu. To není chleba, to je... Ti chválím, ale na druhou stranu tak snad na té C4 nesedí 24 hodin denně, ne? Co dělá se C4? To je letadlo, ne? Taky. C4 je výbušnina. A letadlo taky, ne? No tak C4 asi bude spousta věcí, ale známá je pod označením C4 výbušnina. Bum! Líci si přeští ten chat, jako odpověděl mi, ano je to ono. Já se to nečtu, na to jsem opil. No proto ti to říkám. Myslel C4 jako výbušninu. Asi s ní jako... Asi se chce mať bombovo, no. A nemohl by si nějakou dovést do parlamentu? To je navádění k věcnému činu. Době nouzového stavu bych to neriskoval. Ale odpalit skálu musím jen já. No, dobře, ale kde je psáno, že musíš odpalovat skálu? Kvůli parlament to je taky dobrý cíl, ne? Já bych se o to debat nechal. Přemýšlel jsem o tom. Výborně, máš like. Já bych se skoro odpojil, ty. Veď? Ty trafary, crnc. Komando. Jaká teroristická buňka, ty. Jdeš teda tím pánem jako klasický pyrotechnik, anebo... V uvozovkách seš někdo mu odpaluje nějakou skálu. Jedině to tak. Jako i zneškodňuješ výbušniny, nebo... Chceš odpalovač. Čau, Romane. A bych řekl, že bude někdy dělat vlamu a bude dělat výbušninu. Střelmistra. Přesně. Ano, přesně, střelmistr. Když odpalé skály, tak... Na tebe kladelko, chceš? Nazdar, Punťo. Puntiku. Jo. To je profese, jsem odpalovač. Kterýho týmu hraješ? Jsem odpaleného. Jsem podpalovač. Ještě doháním, já jsem zapalovač. Vede se dobře, Rumčo. Co u tebe? Pozdravu ženu. A synka. Ale vidíš tak. To? Jak jsem mu to krásně zase to... Zhatil. Jo, děláš na to nějaký zkoušky? Momentálně? Nebo jako tím, že to děláš dlouho, tak už seš vlastně pyrotechnik? Já si myslím, že s výbuštinou je tak bez zkoušek dělat nemůžeš. Já zbroja, koukáš si na pyrotechnický průzkum, tak můžeš hledat co? Pokud já vím. Keď ma uvidíte utekať, snažte sa ma predbehnúť. Som pyrotechnik. Přesne. To víš, ako... ...vorný bod, snažte sa zbytečne zemřete unavení, že jo? No. Jde o to, až tady po srazu příští rok přijde mne nejaká výružná správa, že tady mám C4, tak abych vedel, kam sa mám obrátiť, víš? Nebo... To ne, to on by ti to odpalil, nebyl mne. To tady nebude, ale mohl by mi pomoct. Až třeba takový magor si řekne, a co, budu za hranicema, vole, vybíš teprve. Ty pojedeš do písku, ale tobě se to tát, jako týkat nebude.
A sedlčany budou vejpůl. Máme tady dva dráty. Jeden je žlutý a druhý žlutý, co s ním? Super. Já nic, já muzika, no tak ti děkuju, no. To seš mi vážně hodně platný. Tady stříhneme. Takovýhle lidi úplně byl. Super, Romo, Romčo. Jo, díky, díky, Romčo. Tak já zastavím, protože ty evidentně nemáš... Ne. ...svůj den dneska. No, nemám, no. Mám svůj den. Já vám tam pošlu tu fotku tvojí flašky znova a pochopíš. Radši ne. Výhovorky. Nás taky těšilo, PZ. Jo, PZ, pyrotechnický začátečník, aha, tak je to dobrý. To je dobrý, jo. Tak teď jsou klidní, v Sledličanech to bouchat nebude, v písku, jo. Mám poslat a na jakou adresu? Ty jsi Prosím tě, do příštího streamu to opravíme, jo? Pak už tam napíše, jsme tady všichni volové. Si chcete, přijďte. Pane, Tomáš je bejček. Jdeš vysypat aliena, alebo mám jít zhora já? To je na to. Já si myslím, že tě neviděl. A bez na pivo, ono to nějak dopadne. Myšánku, no určitě to nějak dopadne. Podstatný je, kolik kilometrů seš od toho, víš? No pozor, já řek na adresu. No, ale buď to jsem debila, nebo si neřek na jakou, proto jsem nervní. Tak jsem má poslat, ale jakou adresu, tak víte. No. Sedlčany u rychlíku 20. No přece jenom Sedlčany nejsou tak blízko jako Bruntál, no. Teda jsou tak blízko jako Bruntál od Pardubic. Jestli jsem si teď neudělal země pěsnou ostudu. No to je fakt, no, protože to by přišlo až po výbuchu. Výbuch bude v 5. Hele, no, ale jako pošty. Ale počkej, jako poznám českou poštu, tak nevím, nevím, kde se to objeví. Právě. No u mě, ty vole! To začne nejistý. Česká pošta, dneska pošla tě zajetra, ztratíme? Letos, letos. Vidíš, jak se Magarovi hned ulevilo? No nevím, to si asi spíš překlek, ale jinak Sedlčany ano, no. Ne Sedlčany. Sedlčany. Sedlčany, píš. Sedlčany napsal. Já tam vidím Sedlčany. Vy to říkám Sedlčany, vole. No tak to jenom blbě rozumíme. Tak píšu si Magorce 4 Picasso? Takže to mi přijde přes internet? Takže je v prdeli i Magor na Slovensku? Super. Super. Hoši, není to výhružná zpráva náhodou? Jsou orgány, které to posoudí. Ať chceš nebo ne. Prostě ta prdel, kde dělali. Ha. Pepu si vynechal. Pepu. To bylo tý reklamě, ne? Kam šel Pepa? Sedlčanský sír. A když se podívám na čet, tak si tady byl asi dost dlouho, ale budiš. Nicméně, to možná ani ty nevíš.
víš, že Sedlčany budou oplocovat? A víš proč? Co se ptáš mě? Protože tak nevíra, že si se budeš tak dopadně. PZka se ptám. Proč budou Sedlčany oplocovat? To mě jedno, no to chápu. Ale jinak stejně ti odpovím. Budou je oplocovat proto, aby do té díry nikdo nespad. Já jsem řekl PZ, ne PZT. Jseš pardubické zajímavosti nebo nejseš? Kurva už! Ne, on je pyrotechnik, že se začal začít. Co je? To nesype? Přece co máš s tím lokem? Asi plnej, ne? Ne, 53% mám. Někdo je plnej? No já? Stůj? Já jsem plný. A tě pro nás je z kompajne. Už stojím. Tak proč jste stál, ty vole, když jsi byl u mě? Ty. No, tak nějak. Já v pohodě. Full. No, chlapu. Chlapi, dorazím to pole s váma a asi půjdu spinkat. Ty skoro rum, jo? Pustě ty. Rum mám speciální, to mandlovice a jsme nějaké takové. Já budu muset taky potom zajít z práce. A chudák, ty vole, z Dinda zase nepřišel, pač asi ho... Asi je málo svíček v republice. To nebudu to dělat, já jebat na to. A vidíš, a dobře ty. Přesně. Co máš recht? Co bys si jakým šaškom? Co neumíš říct souvislé větu, protože 20krát kašle. Jo, no vidíš to, no, tak příští týden budeme kousek od tebe. To mi ale nemůže vědět, Hanziku, když že tady seš, když nepíšeš. Když chceš něco, tak musíš psát prostě. Nijak o tobě nevíme. Tak. A nicméně, přišlo mi něco, co už je teda vlastně v současné době 2 roky starý, ale zvažuju, že bych to dal do nějaký soutěže. Soutěže? A teď ani nevím, jestli to mám vyfotit, jako aby se to tam dalo. A vůbec, já tady mám streamera. Což to pošlu tobě, Tome? Streamer, pošleme to, ne? To že by si o to udělal soutěž. Myslím si, že je to sice píčovina, ale je to velice pěkný. Je to prostě myslím pěkná píčovina. I když je to 2 roky starý vlastně. Není, ono je to 2 dny starý, ale je to dělaný na 2 roky starou záležitost. Co perverzního? Já to pošlu na Discord, ať se podíváte všichni. To bude ještě slušnej. Jen tak pro prdel. Hrana, pičo. Ty vole, Primula tady řádně na tom poli, to je konec. Tam dáš Primulo. Čau, jsem si tady ještě to. No, Primula doseče, vole, pole, dojde si, vole, potom do té hospody, vole, do té restaurace na 2, vole, a bude spokojený. Vlastně. A pak řekne, že tam nikdy nebyl. Přesně, vole. A že měl roušku, vole, na hubě. Zatím babičku se. Teď jsem se podíval na Discord, pak se podívám, jo, zatím. Nevím, nestíhám. Nemám. Jezdil jsem tam do akvaparku. Kam jsi jezdil do akvaparku? Kurva, do piči. Duj. Do Bruntálu. Bruntál. Chytá čet vyššie. Bruntál, to je krásný okolí, ale hrozná díra. Mají tam jenom 2 roční období. Zimu a kurevskou zimu. Taky znám ten vtip, no, no. Prostí! Prázdno.
Prázdno, prázdno, prázdno. Pápnítko je prázdné, jo? No, tak to se vemu já, nemusím o to dělat ani soutěž, ne? To je jednoduchý. To je debil, vole. Pěkné. Fajku, ještě kousek, ještě kusok. No ale pozor, jestli to chceš ty, tak já ti to dám. Ještě kusok. Ještě kusok. A jestli no, ne, ne, tak vymyslíme nějakou soutěž na tvém kanále, aby jako... No. Něco vymyslíme. ...upoutal svoje diváky. No, něco vymyslíme. Ty vole, ty to do mě pereš, jak ty vole, kdybys měl prostatu, ty vole. Hodos. Letím. No ty krávo. Já jsem letem, ty vole. Nejsi prázdnej, vole? Nejsem, vole, mám tam ještě 24%. To a je... A potom doplním a budu muset končit. To je plnění tohle teda, to mi ho vyndejte. No, sluj. Já bych vlastně mohl tady dať, on tady stojí před sebou. Když máš malou díru na nás. Právě, ale už jsem a já oproti. Já mám kočku. Malou díru, no. Jsi tady? Aha, oproti, už letím tohle kopcomu a za chvíli hore a jsem tady vlastně. No, zrý, já počkám. Plno, jejde piči. Aha, mám 5% do sej pak. Jejde si pak. Magorem, Magorem, co máš za PC? Máš? Magorem, Magore, co máš za PC? Ty šo, má nějaký procesor, nějakou základnou dosku, nějakou RAMku, to tam má. Aj grafickou kartu sami vidíš, že tam mám. Máš, máš jí, jo? Zeptáte mě, tak je černý a bliká tady modrá dioda. To je kreten. Ale jinak lidi mě obědě si chceš, tak to jenom kolo. Jakou bude soutěž, to vymyslíme. Denisi, teď jsme to vymysleli, teda vymysleli, jsme se vymysleli. Jiřík nahodil, že by byla soutěž, tak něco vymyslíme, neboj se. Až pojedeme ve čtvrtek. O to bude zájem, protože nějak jako u nás na těch srazek ve finále ta soutěž byla taková jako divná, no. Až v pátek pojedeme do Bruntálu, tak na to budeme mít 4 hodiny času. To vymyslet, to pozor, vymyslet. To vymyslet. To vymyslet, ano. Ne, že nám pátou hodinu v pátek budete psát, vole, kde je soutěž. Nebudou psát. Bych to dal Tome s DLCčkem. Jo? To by nemuselo být špatný, jo? Kterým? Kluci, dáte si pivo? Dal bych si jedno, došlo mi, no. Tak přivez. Čeho, vystřelí celé čtyřkou. Přesně, použijeme ho jako tarč. Zdenda, ale Zdenda napsal. Ty vole, Jiří mi psal, Jiří nemysli? Jiří nemysli? Je své pravnej? Čo, Michale? Aha, Denis Tacho, zpráva odebrána, to asi nebylo úplně... Trááá, to bych chtěl číst, je tam náprava. Takže šrot. Jo, já jsem neřekl, že to bude bohuji co. Máš, bude soutěž. Když se domluvíme, tak to poznáš na Facebooku. Ať už u Tomáše nebo u nás na ZD Sedlčanech. Mám se dobře, Michale. Dáte si pivo? Ne, já si pivo nedám, proto chlastám Jelcina, pač pivo došlo. Soutěžná otázka, proč se Magor volá Magor? Dám si kofolu, pak třeba pivo. Jsi říkal, že nepiješ, ty vole, že odstřeluješ. Jsem s tebe Magor, ty vole. Co ti dík? Jste fajn parta, dík. To je fajn. O, my jsme hrozný magoři. Ježiš, tak ty máme tady vedoucí, jo? máme tady zo Slovenska vedoucího. Tak musíme to tam probrat po té cestě. Kolik máš ten řezačku? Já ho neslyším, by jo? 77%. Blbě. Já jsem našel. Kouzo se mi slyší, nebo co? Tomáše.
taky ne. Tebe taky. Ty Primula zdrhá. Já jsem jenom... Aha, ty jdeš za mnou, dobře, stojím. 88%, něco do mě ještě usypeš. Já jsem Tomáš ještě upozornil na to, že když tenhle ten dárek ukážu mojí ženě, tak máme po soutěži všichni. Tak já neukazuji, vole. Tak pak vánoční dárek, Jirko, ne? Ne, ne. Tak víš co, když se na tu fotku podíváš, tak se to týká farmingu. To přece nebudu dávat svoji ženě k Vánocům, ty vole, nechci jí nasrat. To přilepíš. Tam mám připraveného něco jiného. A náš mladej taky, a to, co má připravený náš mladej, si viděl, tak já mám něco v obdobném stylu. Já jsem neviděl nic. No kurva, kurvkej se kate dědu, vole. Nechcej. Prdele. Dobře, tak já najdu blíž k řádku, aby si nemusel odbočovat. Vejď tam kamen, tak máš rozbláncený okna. A bude. Vy jste mě někdo opravil traktor? Teda kombajn? Ne. Ještě Magor je Magor, ale... On sám nepřiznal ve streamu, jak to vzniklo. Přestože jsme se ho všichni ptali, protože když k nám nastupoval, tak to byla katastrofa. Když někdo nastoupí a ty mu máš říkat Magore. Pak jsme to všichni pochopili a dneska už se s tím smířili i on. Já myslím, že částečně tuším, ale neřeknu nic. No, ano. Magor si to zimně nepřeje, jinak by na to reagoval sám. Los. Letím. Ale ty jsi opravil kombajn? Jo. A přesně tak. No je to Magor, no. Já nedopadu, že jsem opravený, ty. Jediný, co Magor, asi můžu prozradit, je to Magor SK teda. To dokonce. No. No ještě k tomu SK, ty vole, no to je prdele. Ježiš, to aby si ty nebol, ty. Podrývák. To mi připomíná tu situaci, jak už tady jednou taky byla, viď, se čmelákem. Si... Pičo, myslíš, že když s tebou celý den dělám, vole, zepnou kampaň, že jsi najednou kamarád. A to ani nebudu dodávat, jak to dopadlo, že? Padrista, vzpomeň ho, vzpomeň čmeláčka. Jo, čmeláček měl taky dobrou hlášku, ale dobře to nedopadlo, no. Čmeláčku. Když si necháš říkat malu, je to malu. Magore, díváš se na ten stream? Ano, dívám, no. Furt na to nechceš jakoby sám odpovědět, jo? Co mám na to povědět, čak? Magor je Magor. Jo, takže nechceš, dobrý. No, to stačí. Jo, jasný, proto jsem se jenom tak ptal nenápadně. To byla balada, jo, to byla balada s tou řepou. O čurá hvězdička Ovi s tou řepou. O čurákovi, ne? Čmeláku, to si přehnal, vole. Vždyť ještě větší Magor než já zase dlčan, vole. To s tím nenaděláš nic. Čo čaká, že ti mi na tom Magor může povedat? Keďže Magor je Magor, tak ostane Magorom, ne? Magor je no. Magor. Co na to si řekne? No.
tušil jsem a splnil. Dí se hala, zakouřil. Čmelák to dotunil. Počuj ty bzučiak. Ty bzuč... No ale on mluvil mu nikomu. Ty bzučiak. On teď nemluvil o tom. Ne, netrašil se. Dobre. Ne. O tom čuráko, o čuákovič, čo to tam má? Ale teď to trefil PZ-ko. Magor je náš magor, jako ty jsi naše PZ-ko, tak on je náš magor. Jasné, šmajhu. Nekončí, ne. Majhle, tak super, díky za účast a tak no, a tak znáš to, ne? Na chvíli. Máš palet, no. Poznané plus. A příští rok bude Hagrid, jo? Jeď. Doufám, že ne. Cokoliv jiného. Neboj, sem to video nedáme, ty vole, to bysme Tomášovi strhli YouTube. To bylo hodně zlý. Klidně ho tam dám, jako, stačí mi svolení a je tam, jako. Ne, já ti ho nedám, takže já jsem... Ne, já to jenom říkám, ne, vole. Toho by se mohlo ošklivě zneužít. Vzdučák je ten parchant, co jsem dneska... odstřelil? Já to nerozumím. Rousku, ty se nechechtej, ty vole. To je vážná věc. Nebo co tam hýňá furt, vole, Indra, vole. A bzučák je náš bzučák, to hrozně neodpaluj. No, opět se tady do kombajn, já už dneska asi budu končit. Ne, já budu končit taky, tak jo. No, já jsem skončil taky, na stromě, ty vole. Jsem to nějaké, na to je dneska. Vyřej jsem si čet. Čet a hodil jsem to na stromě. Ale jen dvě chody stalo se. A ochu, jsem s tebe mimo. Jsem s tebe, Magor, jo. Tak jo, pánové. Já na tohleto jméno nemám právo, takže to nepoužívám. Jsem s tebe mimo. Díky, Magor. Ahoj, Šmajchu. Díky, Šmajchu. Ahoj, Šmajchu. Jo, a mimochodem díky za nabídku, ale jak říkám, jo, je zrušená. Pohodě, kdyby to pověd, tak volej. Jasný. Tak, čest, práci a rukám. Děbu. Čau. Taška z Lidlu a dre. Čmelá kole, bíká kole. Mhm. Jestli to ne, ono to nevíde, tyjo. To nejsi. To nevíde, no, já tam mám ještě tak 7 panáků, no. Hned jsem pri tebe. Hele, má co, asi ti to nevyšlo, co? Je, pan Čmelák jede bomby. Jo, Míšánku. Už to valím. Na posteli sice ještě nespí, ale už spí na měkkým. No a jinak, co ty, Myšánku, ty seš tady taky, tak jako, jakmile to Tomáš pustí, tak seš tady. Dokonce už jsi se naučil ještě na další, který teda jako momentálně nefunkční, ale budíš? Kdybys taky případně měl zájem o nějakou soutěž? Soutěž. Jenom podotknu to, co mi poslal teda Jirka. K tomu já bych přidal DLCčko, to nový, co má vycházet. Tak to já se s tímhle tím můžu zahrabat. To je, ale to bych k tomu přidal, víš co? No já vím, ale to už se s tímhle tím můžu zahrabat. Já bych k tomu přidal to DLCčko, to já nevím, jak se to jmenuje, Alpine, nebo jak to je, ne, DLC. Nebo já to tomu řeknu ještě jinak. Takže k tomu tvýmu DLCčku se přidá tohleto.
Nevím, sorry, to... jako, ale se podívám na tu hodnotu a tohle tak jako... To je nádhera, ty vole, prostě když se na to no dobře, počíváš, ale to seš grant? A kdo protože... je jakoby fanouškem, jakoby... Skalní, tak by to mohl ocenit, to ocení, no, ale jinak to bude prostě šeškárna. O, prosím tě, ty vole, já nemám vápno, kurva. O, takže jsi šašek. Šašku, kde máš tašku? To. Promiň, pokus o vtip. Komu to pošlem rovnou? Komu, Čmeldo? Ticho koperec burkou. Uh-huh. Já mám tuhle cenu jenom jednou, ty máš trošku jinou totiž. Teď Čmelda má něco podobného, ale... hodně podobného. Ale balení je trochu jiný. Ale mě to tam nejde vysypat, ty vole. My máme asi plný silu. No, je to plné, ano, já to už prodávám. A kde to prodáváš? A ranču divokého koněče, jako se tomu hovorí. Ještě jednou? Tam, kde jsou. Tak klidně, ale počkat, jde o to, co si myslím, tak já všechny DLC mám, tak klidně. Víš, Janku, i tohleto poslední, to Alpinu? Alpine DLC, ne, co ještě nevyšlo, co má víc, kdy, 12. listopadu nebo kdy? Jestli už a máš... Magor. Takže někdy jsou zvířata, jo, Magore, tam někde, momentinky. U koní. Jo. Tak jo, pánu, já se loučím. Ranč u divokého Magora. Každopádně děkujeme za hru, Ali. Ale díky. Dneska to bylo dobrý. Mějte se, chlapi. Čau. Ty vole, mě píše moje žena, ty vole. Ona se dívala na stream. Zase a zjistila, jste. Vole. Že jsem něco dal do soutěže, že jo? Chci ti Žeška to pročítat. Nedívala se na stream, je to dobrý. Uláko nás to ubudlo. Aha. Co je? Než jsem jí stačil odepsat dobrou miláčku, tak mi přišla odpověď, ale dívala. A kurva. Miláčku, promiň. Ale ono by tě to fakt nezajímalo, ale je tam prostě nápis, který tam být nemá. No, tak mám pro ženu. No, co je PZ-ko? No. Nějak Míšánek to DLCčko má. Tak. Jo, no tak. Ale kucí, já myslím taky. Tak čau. Čau, primo. No, čau, má to. Já to říkám furt, mámo, ty jsi taková moje dobrá můra. Bíla. Bacha na stromy. Ty vole, už zase píše, ona se dívá furt. A že tak proč nenapíše do chatu? Ono jí to nefunguje, nevím jak proč. Jak nefunguje, to musí fungovat. A mě že můra. Ahoj Peťo. Peťko, nás to tak mrzí, že nám nemůžeš napsat do toho chatu, ale. No s tím se něco porobit.
Tomášovi zvedneš sledovanost s tím, že já tady budu tlachat píčoviny a ty mě budeš nesnímat. Jo, to víš, jo, napiš to na ten Facebook, já to zase zopakuju do streamu. Zdravím vás všechny, no, vidíš? Tak jo. Tak dobře, děkujem. A dobře ty. Vyřízeno. Ke spokojenosti všem. Teď jsem si poprskal volant, ještě že nemám roušku a jsem tady sám. Tak dobrou. Dobrou. Dobrou, škobrou. Ty vole, teď si nejsem úplně jistý, jak dlouho se díval, jestli ví o tom Jelcinovi, teda jako úplně, no, nevím. A teď zpráva, jaký Jelcin? Prý, no pane, to nemám, a pryč a čvelák, já jo, heč, ty vole. Ty vole, díváte, furt už zase píče. Ty to říkám, vole. Já zastavím, nebo bych naboural. Aha, aha. No, zapadáš, mamko, zapadáš. Petě, já ve čtvrtek přivezu další. Nic takovýho, to uděláme nějaký mejdlo, až bude... Lepší konstelace hvězd, jako. Ve čtvrtek naložíme a jdeme spat a v pátek vyrážíme. Jdeme spat. No. Maximálně se zežere můj čmeláka, když to bude zavčasu postavený, ale v pátek se prostě musí vyrážet čas. Toho sežerem, nebo co? No, protože jinak jsme v prdeli všichni, jako mimochodem. Ale a už píše znova. Bacha, ty vole. No, 17 povápněno. Já můžu spát v poutě, vole. Jo, taky se měj, Míšánku, čau čau. No. Kdo bude spát v poutě? Peťa, jo? Moje žena píše, já můžu spát v autě a rozkechtance, že? O, tak v tom tranzitu by se střevoče možná i vyspala, ty, kdybychom ti tam nechali tu matraci. Jo, ona by se vyspala, pak, že by si nejel, jak běžně jezdíš, vole. Já? Já jezdím pomalu. Ej, prosím tě, jsme na streamu, a že já to nebudu úplně jako definovat, jo? Já jezdím pomalu. Jo. Akorát si vážní jámy mi dělají trochu problém. No, tak to jsem vůbec neměl na mysli. Ne? Já jsem měl na mysli poslední návštěvu tebe, nebo vás jako rodinu čmeláku. Počkej, a co tam bylo? A přijezd domů. To už jsi doma? Jo, na letních kole? No, tak jo. Z Bruntálu, kde máme jenom zimu a kurevskou zimu. Čau, čau, měj se, hele. No, no. Mamko, neboj, ani ty v autě spát nebudeš, neboj. Už je to domluvený, jedeme s Tomášem. No. V autě v říjnu v Bruntále, ty vole, železná lady. Čím to bude? Nejsem sám, kdo si to pamatuje. Já se klidně vyspím v autě, mě to nebude dělat problém. Ale... Ne, já se nebavím o spaní. Se bavím o jízdě. Čekej, byla tady řeč o tom, že Peťa se může vyspat v autě, čímž myslela za jízdy. Což trošku podhodnotila. No, tak to asi jo, no. To asi no, to, protože to ty asi... jsi starý kanec, ale to víš, že ti bylo jako... Já nevím, ty vole. No, prosím tě, můžeš mě změřit u té dodávky krok pedálu plynovýho k zemi? Nemůžu. Žádný špalek tam dávat nebudu. Nevadí, to. Změřím si to tady ve čtvrtek a osekám cihlu tak, aby nebyla na doraz.
Ne, ale pojedu se čmildovou, vole, skříní, vole, takže pojedu pomalinku a z postelí, vole. Vidíš, mamko, takže prej se i vyspíš v autě, no. Se možná i vyspíš. Ale už píše. A kurva. Počkej, co teď jdu dělat? Ty jsi toho mimo, viď? Já taky. Nejsem sám, vole. Jo, tak povídej, mamko, no. Bude Tomáš sám vepředu u volantu a my budeme vzadu v autě? Modlit se o svůj život? Mm-hmm. No ty vole, prostě tě má ráda. To snad přežijeme. Určitě, Peťo, určitě. Mamko, on je to... Jak jsem ti dneska říkal, on je to o tom, že jsme mu vyhrožovali oba dva. Jestli se na tom nábytku něco rozbije, tak nejdřív ho zabiju já, pak ho zbudíme. Zabiju ho čmelák znova. To je tak silný jako mega trump. Už jdu spát, dobrou, papa. Papa, dobrou. Dobrou. Že tomu nikdo nevodila. Blbý je akorát, že s ním pojedeme i zpátky, to bude prázdnej, tyvo. A to pořešíme. To pořešíme v Bruntále. Každopádně si vem miláčku sebou řidičák, jo, děkuju. Ty vole! A tvoje má asi taky tvoje streamy v odběru, že? Děkuju. Moje žena? No. No má, no. No, tak je to, tak si řidičák neber. Proč? Mamko, to byl pokus o vtip. Klidu. Jestli na ten stream koukáš dlouho, no, tak to je ten Jelcin ze mě mluví, no. Tak si dávám ještě jedno pivko. To je ještě na 11, no. Magore? Ano? Jsem nacouvaný, mám ičko, když ho zmačknu, tak se mi usype jako pidi a zas to vypne. V čem je problém? Mezi klávesnicí a židlí. No to každopádně, ale třeba by mi Magor poradil. Couvni ještě trochu. Pojď, cuvaj. A teď se pojď podívat, mám co... jako označený, víš? Ano, ještě trochu cuvaj. No a teď se pojď podívat, co si... Dobré. Děkuju. Malo za čo? Šuš. Bal z raket, jak vyšiu. A teda kucí. To je zajímavý. Traktor má zajebané jako svině a kolo má čistý. To víš, prošel to z máku. PZ-ko, jestli to bylo na mě, tak to není pravda. Myšánku super dobrou. Jsem uklidil tu svoji slavnou žlici, vole, Jiříku. Jsi hustej. Jsi ní napálil, člověče. Čmelák. Autě?
V říjnu? V Bruntále? Ty vole, železná lady. Oho, Zuzu, se začal junior. Jako v autě bez roušek můžou cestovat členové rodiny, ale se zrev, jak ukecáte, že tam máš jo... Mladej nás zdraví. Peťo, ahoj! Čau, Peťo. To počkej, zastavili nás policajti a jenom. Tati, mami? Myslím tě, Tomáš nebude náš syn, Tomáš bude řidič. Tati? Mami? A ty jsi úplně blbej, vole, když jako tady zkoušíš něco takovýho? Protože jinak budeš mít hovno, ne, skříně. Bej tebou, tak se modlím, aby já... A nebo Tomáš, do příštího čtvrtku nedostal koronu, ty vole. Korona, pičo. No, ty vole, a můj syn je zase vychlámanej, ty vole. Jak to dělá? Nechápu. Jak se vede, Peťo? To bude tím, že už neví, jako farming vyzerá. Ty chtěl jsi Magora? Počkej, co říkal teď? To bude tím, že neví, jak farming vypadá. No. Ty vohši, sleduje nás 21 lidí. PZ-ko, prosím tě, jako bomba byla už od začátku tohohle týdne. Jedna za druhou. Dneska to dorazila poslední bomba. Žijete, ne, že řekněte, že jedete si za dědou. Jo, pane za dědou, to je jasný. Jdem na návštěvu za rodinou. Petris, ty vole, neser, vole. To jako bylo na mě. Vole. Neser mne, vole. Neser mne, ty vole. Nebo tě koušnu. Šprat, nemáš čím. Až si nájdeš ty zuby, hej. No ten zbytek mám, ty vole, o to bolí víc, vole. Kouží nebo nekouží? Tak neser, mám pod sebou C4. No ty vole. Ak si vyberá ho do garáty. Vidíš, Petri 74, jen blbni ty vole. Já si sebou vemu PZ-ko ty vole. C4 pod prdělí ty vole a kousnu tě vole. A počkej, když C4, jestli se nemýlím, funguje jenom na elektrický výboj, ty vole, víc? Peťo, ty jsi nebyl dlouho už ve škole, ty vole, víc skrz tu koronu. Výborný, s někým i. To ví, ale vím, Magore. Hele, Magore, neboj, ještě ví, jak, se to, jak to vypadá, čověče. Ano, aj to len, keď vidí to oným otcovi na monitore, hej. Momentálně to bylo na tebe, to jako na mě? No, jako tomu úplně nerozumím, protože fakt tady sedím sám, ty vole. A ty máš pod prdelí C4. Ano, prosím. On mě poprosil, že sedí někde jinde, já tady C4 nemám. Asi. Ty vole, ten je hustý, vole. Ještě chvíli jasná, aby se to dalo považovat za vyhrožování, ty vole. Zakusej. No jo, no. Psaní moje slabina. Celý taťka. Děkuju.
Já tak neser. Takový odkaz, takový ser. Co mám zkusit? Tak jako, zkus. To vyhrožu. To se píše obráceně, zase. Já jsem z toho takový celý unavený. No bože, ne. Je někdo. No opravdu odpálí. Nebo se ze mě dělá jenom prděl. Jaká je cena za vejce, že bych dal prodat vejce? Tady je pár berínek tady. Nemám auto a nemám chuť jet za tebou taxíkem. No tak v pořádku, tak na tom sej dál a čekaj, až to bouchne. Nebo nevím. No, po toho spolu no, nemusíš čekat. No, nebo tak. Ty vole, plot. Byl můj, vole. Normálně si mě vykolejil. PZ-ko. PZ. Preduju policie fakci, tam je RZ. Na hesla jsem debil, ale tebe si budu pamatovat. PZ. Nebude. Nebuchne to. Ovládání mám jen já. Koda. Magore, což už jde zkrat, ty vole. Co je? Nic, vole. Škoda, pej, jo. Skoda, skoda, skoda. Já jsem tady za 14 poprvé na serveru a už je to škoda, ty tady jsem, ty vole. A Jindřich Rousek to zase roštíp, ty vole. No, ty vole. To je kousek, ty vole. To říkáš teď. A zase nevíme. No tak já se budu domyšlet, že to asi říkáš mně všechno. To říkáš teď. Jsem velký, ale i tak trochu šílený. Bude psát? Hop. Já jsem tady uvězněný. Nejsem. No jo, dobře no, tak uvidíš. Příští stream, až Tomáš přijde. To chci vidět. No já teda taky. No. Dík jo. Právě vidíte Magora v akci. Magor je v akci potají vždycky, jo Magore? Co, kdo, kdy, kde? Povídal, že vidí Magora. No ty vole, to mi chceš říct, že jsem sem nacouval, abych zjistil, že mám ten vlek prázdnej? Ne. Kde jsi zase couval? Vidíš to, PZ-ko, jak jsi mě vykolejil? Ty vole, nic to jel vysypat tam ke koním, jsi to vysejpal. Ty vole, co neudělá jeden Nilsen, ty vole. Já se tomu začínám ztrácet, ty vole. Co mám zase jít na dvojku? Koukám vedle sebe a tam TNT, kouknu vedle sebe a tam room.
Ten tu je taky. Dobrý den přeji. Pak vysměvač si. Já ho jsem s tou ztracený dávno, nebo... Neříkal nahoru, že nepije? Říkal, no... Co tam můžeš dát? Taky, že nepije, pak psal, že tam, že má v sobě litr vodky. A teď píše já taky, vole. No tak to jsem z toho Magor teda. Sorry, Magore. No, dá, já to prežijem. Chápu. Na mě se chystal TNT, vole. Máme někde teď. Osivo? Slnečnicu tam dají. Osivo je v tom bleku vedla škodovky. A to si musíš rozvalit. Občas jo, ale ne furt. No slunečnici, to jsem si zase vzal do dvousečku, ale... No tak tam hodně čo z tejto sečky, aby sme potrebovali. Tak si vyber něco jiného z tuto sečky. Tak tam hoď, ovoz. Ten tam máš, doufám. Oves, jo? Nebanoval si neček? Ty vole, nebanoval si neček? Já, to je jedno, cože kde děláte? Já jdu sejt. Vydrž, už jdem, vydrž tam chvíli. Ahoj. Jo, takhle, jo, čvělo. Je tohle jako někde zapřáhnout, nebo co to je? Vydrž, už tam letím. Ještě kousek a teď se podívat, co se skurvil. Jirka F, ahoj. No a zdar. Není to Jirka ten? Jirka Fate? Ty ještě žiješ? Dvojka a jednička, která... Trojka roste, kouká. Šestka se musí skultivovat. Ano, chlapi, vidíš to, to Jirka, hej, nazdar, jak se vede. Jsi asi prázdnej, co? Asi, hej. Co to děláte? Já jdu sejt dvojku. A ty, Magore? Já jdem plnit osivo. Aha. Můžeš jet zkultivovat Česku, si myslím. Super. No nechci teda Magorovi do toho mluvit, ale... Mohl by si. Tak ako prezeda by mal vidieť, čo má robiť. Našlo by sa u vás ešte... Čo zase 14 dní nebyl, že? A to nevadí. Ja som tu nebol 3 dní. Jiříku, máš to zatáz. Dneska som tady nebol dvakrát. Což je zázrak vlastne.
Jirkov, já budu trošku drsnější než Čmelda. Máš o to opravdu zájem? Po tobě nechce každý den, ale jako ten jeden den v týdnu by si najít čas měl. Pak se nemusíš divit, že tě někdo vyhodí z Discordu. Což se ti tím pádem omlouvám za svýho syna, protože bo tam teď jsem tě vyhodil já a ne tvůj. Ne můj syn. Jo, určitě? A ty jsi na tom jak? No, to si minule tvrdil taky, že jsi na tom v pohodě, že stáhneš mody a druhý den, že tady budeš. A trvalo to doteď, což je minimálně přes 2 měsíce. Jseš určitě rozhodlý, jo? Tak třeba je stahoval dotečka, viď? Třeba má pomalej internet, jo? Ale do času, ty máš koronu? Tak a mám ti to, nemám, teď si vidí. Ale já tě tam budu přidat. Vidíš, a můj syn už se ti směje. Já ti jdu přidat na Discord. Ty mody si tím pádem můžeš stáhnout. Ale počítej s tím, že jakmile prostě ten měsíc nepřijde aspoň dvakrát o těch pátkách, tak proti znova a už to řešit pak nebudeme, jo? Počítáš s tím. Pátek s náma těžko bude hrát, to budeme hrát šarádu s tvojima skříněma, ty šulíne. Dobrý, jdu tě tam přidat. Kdo tě sem posral? Sám posero. Děkuju. Ještě nemáš za co, ještě tě nepřidal. Seju si oves, oves, oves. Tam bejt. No nemáš za co, jestli budeš fungovat, tak nemáš za co. A koukej fungovat. Malinký kopeček a co s tím maky má co dělat, ty vole. Zatím tě furt nevidím, přidaný na Discordu. Jsi ze mě dělá prdel, nebo to myslí vážně? Dnes tady nepřijdu. Já se nebavím o tom, jestli dneska přijdeš do hry, ty vole, aspoň se přijdeš do toho Discordu, aby si stáhnul mody, aspoň na příští pa... No, hurá, ty vole. No, dobrý.
Hoj, ahoj! Zdarec! Zvědavej, jestli teďka, když kliknu na hru, jestli se vrátím zpátky, anebo mě to vyhodí ze hry. Jestli mě to vyhodí ze hry, Jirko, ty vole. Protože ještě nevím smrti. Šmilda chrápe, vole, nebo chrápe, leží na to a kouká na telku, vole, na stream, ty to super. No on si to užívá, víš, protože příští týden mu budeme chrápat do ucha my. To teprve něco zažije. Do písku. Jen mě nesu. A už jsi vymyslel, jak vyklidit balkon, aby tam bylo nářadí. A Tomáš spal nalevo vedle postele. Ale Jirka ti tam píše. No, to máš pravdu. Ale podstatně, jestli to zabere. Jestli to nezabere, tak letíš a už... Už pak nemá cenu ptát. Zeptej se tady kluku. Na tohle jsem hajzlík pak. Jo, na tohle je hajzl, no. Jo. Tam mám svůj vercajt. No výborně, tak k němu přidáme ten můj a ještě si pronajme balkon od souseda. To by mohlo stačit malo, hej? To by mohlo stačit. Nebo má balkony dva, tam určitě napěchujem. Bude to teda kritický, ale napěchujem. No podstatný je, aby ten pátek jsme stačili smontovat to, co smontovat máme. Čím zasáhnu do sledovatelů Tomášových streamů, příští pátek nás určitě nečekejte. Přesně. Budeme mimo. Nesklamu vás, děkuji. Super. Tak budu jedině rád. Tak nás nesklamnu. Tak. Jeď, jelení, jeď. A za měsíc to dáš. Zbytek je výmluva. Žalarky. Že? Že? Teď jste to říkal, že děláte ty vole, já už jsem zase vypad. Sejete něco vlastně. Já seju. A Magore, ty děláš co? To no, jsem zvíravá. Vy jste mě posílali někam s kultivátorem, že jo? Na šestku. Asi. Na šestku. Dobrý. Už jsem doma. Doma jsi z toho dobu, podle mě, ne? Já bych se nerejpnul, ty blumo. Já mám blumo, ty vole. To s tím nenaděláš nic.
jak Láďa mi říkal, že auto asi nebudou potřebovat, jsem jim za to nabídnul oktávku, ne? Aby měl čím jezdit a tohleto, a říkal, že to nebude potřeba, to nemám řešit. No, já bych jim teoreticky i nabídnul naší, ale vzhledem k tomu, co se šuplo, tak určitě ne. To ne, on jenom takhle jezdí do tábora zpátky do práce a tohle ne, tak... Ale že ji nebudu potřeba. No, tak tam můžu přivez červenou. Že nebudu potřeba, tak ne. Jestli je to do tábora zpátky. Protože náš mladý s tím jezdí po dvoře, ty vole. Dneska jsem si s tím jel pro cigára, když jsem se s tím vrátil, tak to nějak divně smrdilo to auto. Tak nevím. Ujič, páni, já si to dneska zabalím a já. No, nepůjdej. Já za chvilku půjdu taky, já dosi... Ještě mi řekni, co mám dát na jedničku. Daj tam to jisté a pokoj. Takže na jedničku taky oves, jo? Ano. Dobré. A až odejdeš, tak zasni, jo? Jasné. Ano. Čiže mám protože čas, keď, aby bola tma, hej? Hej. Hej. Nic není tak důležitého jako to, aby si zasnul, až odejdeš. Čmel do tobě už to říkat nebudu, protože ty už si určitě zasnu. Znám se dusí celou dobu, vole, co hrajem, to je v klidu. To s tím mě nedělá. Tak, ahojte, čaute, dobrú noc a zhasínam. Ahoj. Čau, čau. Čau, Peťa, čau, čau. Tým, to je korona. Jiříku, naložil se z té levandule? No, to ty nevíš, ty čekáš, až přijdeš ve čtvrtek. Ne, proč jsem tě nenaložil? Já jsem jí doteď nepochopil, takže jsem... Ona tam začala něco s pochvou a... O tam teď už jako vítr nefouká, tak... Vymalováno. Já Jiřino, ty si ze mě nedělej prdel, ty šulíne, vole. A nebo si pojď udělat sem teď, vole. Ti to vysvětlím. Kurva už. Kurva, co říkala ten Magor na tu jedničku, to samý, viď? Je? Myslím si, že říkala to samý na tu jedničku. Ty vole, tak to teď nevím taky, zase se to musel asi pustit ten stream. Jo, pětně. Říkal vůbec asi. No ty vole. Indro, ty jsi to zase dorazil. To jsem taky nepobral, stojí Fred. Jo, ty jo. Vezu meser. Nebo tě to nechám bílit až do příštího roku, ty vole, jako.
kurva už. Až si u telpy se dneska chcel, tak tam spát nebudu teda u telpy. Hele ho! Jestli ses tam pochcel. Jirka F, mi přišel něco říct, povídej. Přehání, jo. A co bych ti měl říkat, to spíš ty seřvi mě nejdřív. Ne, já už jsem tě sezval do streamu, to už mi stačí, ty vole, já už jsem spokojený, vole. Co s tebou bylo, vole, se tě zeptám spíš, vole. Nehrál jsem vůbec, jsem na to neměl náladu. Hrál jsem všechny jiné hry, ale na farming jsem neměl. Jo, a teď se to nějak jako rapidně změnilo, jo, nebo jak, jako. A takže teďka přes zimu si tě užijem a pak jako na léto zase nebudeš, nebo jak to máš, vole? Na to zapomeň, už to bude celoročně. Cože? To bude celoročně, vole. Jo? Mhm. Aspoň dva pátky v měsíci si uděláš čas? Klidně tři. Super. A nejlépe čtyři. Jestli teda můžu využít streamu Tomášovýho, tak tě varuju. Víš, že ty jako jediný vlastně nesplňuješ podmínky serveru. Mhm. Jsi mladý, učkej. No. Takže opovaž se, ty vole. Ale jinak jo, to, že se umíš přijít a umíš se ozvat, to jsme zažili, no. Takovej trabant by si s tebou o tom mohl povídat až do rána. To radši už ne. To by byla velmi zajímavá reportáž. Doktor říká pacientovi, prej za týden na kontrolu a doneste moč. A ten pičus mu tam pak nasázal 6 plných petek canek za celý týden. Ty krávo, no hoši. A jinak jak žiješ? Korona nic? Korona nic. Slivovice pomůže. A jako u vás vůbec, jo? Korona nic. Ne. Dobře vy, ty vole. Já ještě zatím přežívám. No. A co vy jinak, jak se vám daří, chlapi? No tak u mě zatím korona taky ne nic, ale... U nás taky ne. Už nás tady pár je teda, no. Když se chudáci válej s koronou doma. No možná je to proto, že třeba kupovali něco z Číny, nebo tak? Zase to Čína. Čína. Pak jak jinak. To je akorát čmelák, jenže u něj je to jasný, že jo? On to objedná v pondělí a vyzvedne si to čurák v pátek, vole, na poště. Že se mu jasně korona vyjde. Tak to je dobře. Tak hlavně, že vám funguje doma aspoň zdraví a... Už se zbytek uvadíš. Já se válím doma taky, ale bez koruny. No? Bez koruny nebo bez koruny? Bez koruny. Jo, tak to u nás funguje taky. Čimldo, prosím tě, udělej si něco se zvukem. Evidentně špatně slyšíš stream. Nebyla řeč o koruně, ale o markách. Já, yeah, das ist gut. Ty ve, vyjde mi to osobně. Já. Kurňa, to mi fakt chybělo. Nebo si to myslel, ty vole Tomáši, vole, jako tak, že chce 6 korun na kilometr, ale v eurech. V eurech, no. Aha, on to vidíš, no. Takže se asi příští týden neuvidíme. Tady by už asi chlebíček nedostan. Já s tím nenaděláš nic, hle. Je toho... Já na rozdíl od tebe, korunu zimně asi mám, vole. Už 2 roky, vole. Teprv? No asi jo, tak 20 roky takhle chrklám. Prý, co euro? Jsi se posral? Já budu ještě skánět euro paletej, ty vole, abych ti přivezl nábytek? Neser, ty vole. Prý, zabalím se do igelitu a odvezu to.
Jedeš šikmo, čověče? No, nějak jsem tam zajel, kurva. Není možná. Ty velmi to vlastně on má nevíde. To je v piči. Tomáš tady taky poslední dobou nebejval, ale... Že by jezdil šikmo, není možný. Já z toho mám šikmý oči, bo. Jsi něco pil, ne? No jasný, slivču. No jo. Včera jsem si dal, vole, no. Slivovice je na korunu nejlepší. Tady mám to, tak jsem si líznul, jen tak to, co tady mám, to mám ještě od Jirky. Myslím, že od tebe to je, ta slivka. Je to možný. Ty si přines takový tý malý flaštice. Jo. A, tak tady je ještě v lednici. No hoši. Za to chceš jít? V tom případě. Já vám pošlu opět tu samou fotku, jako jsem vám posílal na začátku streamu na Discord. Já jsem nic neviděl. No když už tam seš, tak se můžeš podívat, ty pičo. Ti dám piču. Pičo. Čuráku je lepší? No počkej. Ty vole, to není možný, vole. Já se zítra ani neproberu, vole. To potřebuješ zítra probírat? No až uvidíš tu fotku, jak pohledu. No to ještě ne, ty vole, ty máš proti mě extrémní postavu. Já tu mám slívku ještě skromně říže. Jo, tam tu. Aha. Dokonce. Čimláku, nech mě. Teď nevím, jestli tam Magor udělal to osivo. Teď já jdu taky, já zase tuhle jedničku dopiju a jdu. No, pardál už se udusil. To je klidu najednou. Senát. Si děláš srandu, jo? No, nedělám. To už mám sobě, jo? Takhle to dopadlo. Ty no. Zalejvá kytky, ne? To jsi to velel, Jiříku. Přijďte podívat, vole. Když budeš hodnej, tak ti to ukážu celý. Taky to nechápu, ty vole. 4 piva a tohle, ty vole. A ještě nechám. Ale taky to máš už na hraně. Dobře chěch. To si děláš prdel. Ty vole, ti máku nějaký půd sebe záchovy vlastníš, vole, nebo je ti to neznámý spolu, nebo jako... To si děláš prdel, ty vole. Ty vole. Dobře, měch je opravdu ze štěcí, ty vole. No a pak se s tímhle tím bav, ty vole, každý týden. Hoši, ať to není horší. Co ti můžeš, jo, ale tam teď sadějí na poprimluj. Cože? Říká, že už to nemůže být horší, jsem zvědavej, koho nasadí místo primuly. No stejného čuráka, to vás v klidu. No se vždycky někdo najde, já se spíš obávám, jestli vůbec někoho nasadí po primulovi. Asi tak něco. Jestli tak se dáme do vlády. To neprojde, ty vole, jako. No, to je jedno. Můj jsem se zabředal na jednou politických demat. A ten s tím Semtexem, nebo co to bylo, už tady není? Flech? Ne. PZ. Ne, ten už šel. No. Čmelda má piču, ty vole.
teď asi... Jan Blatný, to zase je, vole. Mladej. Zase on jednou píše, vole, z Twitche jednou píše, vole, z YouTubeka, vole. Taky už, vole, na co, kde bys koukal, ty vole. No místo Jana Blatnýho jedeš do Bruntálu, ty. To mi na Alešové chatě, tak ten krtek by stěhal. Vlna má bílou, jo, no. Aby. Vlk taky sliboval. A to je fakt, Čmelda ho pozdravil mi ne. Nazdar Jeníku! My jsme ho zdravili předtím, vole. Já ne, ty vole, nekytřej mi do toho. Ty vole, došlo. No, to tě pán Bůh hned strestal, vole, na místě, vole. Nevím, jestli Magor udělal ještě osivo nebo ne? Jestli něco máme. Na Twitchi nejsem. Už. Na Twitchi nejsem, už. A je to asi vážná nemoc, když se opraví a opraví se úplně stejně jako předtím. Prázd ho do stromu. Byl kamínek. To tam šutr jak kráva, ty vole, a na ruku. To byl kamínek. To se stanou věci, viď? Tak vás tady vítáme. Čau, kluci. Pravým kolem chytáme. Píčo, vole. Nazdar, Indo. Šrábo. Nazdar, korono. Ty se zrozu, že jenom nasedeš. Koho? No, Indu. Kterýho? Ty jsi neviděl, co nám psal na Discordu? Co psal na Discordu? No, že kdo před ním prohlásí, že korona je chřipčička, takže ho na místě utluče trubkou? Já jsem nic neřekl o chřipce. Co mu řekl nazdar korono? Ty řekl nazdar korono. No, uvidíme, on ti k tomu možná něco napíše, do toho streamu. Ne, my jsme si psali, já jsem mu popřál všechno, aby hlavně se z toho celý dřív dostal. Jo. Tak to tě asi projde, tím pádem. Jak se tohle ten sráč rozkládá? Přišel hrát s kamením? Přišel hrát s kamením, no jo, jasný jo, ty jo. Budu jako kráva, ty vole. Se ten sráč rozkládá, vole. No co s tím mám dělat, vole, piči, vole, zase, vole. Otevřít kryt. Nezdá. Jo, ty krávo, čím to dělá. Čím víc tomu chatu nějak nerozumím úplně, teda jako. Hej, ty piče, tak takhle asi ne. Otevři další kryt. Tak takhle ne. Rozložit, ano, rozložit rouru. No jasný, ty vole. Já s tou 120 s tím kultivátorem jdu do kopce 5-6, jo. Vidíš prdel? Ne, kozy, vole. Kdo má nesrat? Ještě, že budeme mít převodovku jenom do těch 70, ty vole, protože jako tohle bychom se z toho úplně posrali asi. To bylo na mě? Nesem? Dvě trubky? A když on ani neví, komu to říkal. Jedno, v neděli stůj u D1 a hoš po nich šutry. Ale v pátek ještě ne. Hlavně čmláků, takže Tomáš jede v pátek domů a ty nás vezeš domů v neděli, jo? Jenom abys to věděl.
Schválně, jestli budeš tak odvážnej, i nadále. Rolenky, je to super. No to víš, jo. Kolik tam asi projede bílej Hyundai, ty vole, to trefíš, vole, neboj. Tak chlapci, přeju vám hezký večer, já si to dostavu, zítra se volá jak na koni. Jo. Čau čau. Čau a ještě jednou moc děkuju. No nemoj dělat, a kouký se snažit. Co bys nadával, ty jo. Provedu. Tak, tak darbu. Já pojedu přes Vysočinu. Najednou, vejď vole, teď si machr. Jindo, slyšel to? Pojede přes Vysočinu. Bojíš se muset přemístit. Kurva už. Si myslí, ty vole, že když na Facebook dá nevoholenou ženskou po ránu, ty vole, že může cokoliv, vole, pakolek jeden, vole. Hali, zlí jední. Tak. No, přesně. To bylo, abych se netrefil, no ty vole. No a nicméně je to ta dodávka Caterpillar, jo? Nebo co to tam bylo, GCB? No, to co jsme s ní jezdili, no. Takže je to tří místní. Je to tří místní, no. Pam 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 pam. Já, kurva. Kde? Jinde to je úplně zbytečný to popisovat, prostě z ní... Počkej. A ty jo, keci mu vrát. Což mi ale... A je zajímavý, ty vole. Vyhrožuješ, veď, Brňákovi, ty vole. Pač po to by má házet jenom šutry, ty vole, kdyby tam byl nějaký pangejt s betonovým sloupkem, ty vole, aby si přišel o nárazník. To by si byl krotkej, veď, Beránku. To by musel přijet sem do vsi, vole. No asi. By přišel o nárazník. Pacholku jeden, vole. Budu mít na střechu, aha, výborně. Což je v pořádku, ale musíš si vybrat to správné auto. No po mně to bohužel házet nebudeš. To už je teďka jistý. Jak si naše Škodovka řekla, že ne, že na takovouhle dálku letos už nepojede. Ta
ještě měl variantu, že bych vám když tak půjčil svoji oktávku, ne? Ale tam se zatím ještě nejsem jistý s tou spojkou, víš co, až to projedu sám jako, někam dál. Víš co, tak já nechci půjčit auto ve finále tím, že tam už jede jedno půjčený auto, tak si myslím, že to bohatě stačí. Ale rozumíš, že nechtěl... No, já ti rozumím. Já ti myslel jenom to, že bys tam nemusel být jako být celý víkend, že jo? Tak, kvůli tomu. Zase to. Uch, jo, ty píšťo. Jenže bohužel, naše Škodovka řekla, běžte mi prdel, a to už jsem tam byla třikrát, mám toho dost. No a navíc tímhletím to jenom dorazila, protože jinak vím, že pojedeme do míst, kde je zima a kurevská zima. A momentálně jsou tam světý zimní vzorky na 4 mm. Mm-hmm. Což jsou tací, kteří si z toho hlavu nedělají, že? O kom mluvíš? Ale mě, když je to hezký zvenku. Tak ty vole, no tak já přijedu do Bruntálu na leťák a ono tam začne sněžit do piči, vole, no tak. Lidi na to upozorňoval, ty pičo, vole. Jo, já koukám, vole, potom z balkonu, ty vole, jak vypadá, vole, sníh na auto, ty vole, a všude, vole, sněhu, jak nasráno, ty vole, a já leťáky, no, jako zajímavý, ty vole. Pojď, Mando, veselo bude, to se nemusíš bát, vole. Ty vole. Sousedí budou mít trošku problém asi, ten víkend. Čmelda, ty vole, ten... jim tam budeme, vole, bušit, vole, a přes noc, vole, řvát, vole. Baník, pičo, baník, vole. Čmelda, vole, teď se mi tam tlebil, vole, souhrobu, vole. Prej ty čuráku, proč jsi nevzal zimáky, vole. No. Já jsem se pro letošek smířil, ale ne s tím, že se mi nelíbí, ale že na ně nemám, abych je vyměnil. No ale dneska se to jako dořešilo úplně samo. A tak co ještě, ty vole? Jo, jo. Jo, Endo, no. Je tam konec světa. Tam jak přijdeš, tak jenom za tou slepkou doprava, pak už tam nic není. No nic, lidičky, a Jiříku. Jednička, dvojka je zasetá. A počkej, já tady mám ještě trošku piva, tak to dožunknu. No ty vole, zítra zase do práce, piču. No, příští týden touhle dobu na tom budeš jinak. Nebo jednou se tomu zasmějeme, no to jo. No nejhůř na tom budou Čmelákovic. Jestli do téhle tý doby nestačíme dát tu postel dohromady tak, aby na ní mohli spát. Cítí Čmeláku, jo? Slyšíš Čmeláku a začne se chlemtat jen blatný, ty vole, to je zajímavý. Co? Denis, tacho, zdař Bůh. Jo, Denis, čo? Čmeldo, co? O, a ti to zítra vysvětlím? Já mám to se máš, no.
Jo jo. Jo, aha, tak už do toho kopce dokonce jedu 1 km v hodině, jo? No tak to je hustý. Za chvilku budeš muset vystoupit, vole, a budeš tam se tlačit, vole. No asi jo, no. Dolezu za kultivátora, hurá. Ale čmlda, aby zase nemachroval, ty vole. Já. No nic, tak teď vole, už... A to je mě, to je jako, to mě mezí, ty vole. Jako my ti to tam smontujem a ty půjdeš do Švýcarska, vole, a bude na tom spát jenom tvoje žena, to mě mrzí. A ty jo, a to mě mrzí. No jo, ty veď, my tam vlastně smontujeme tohle a on vlastně v pondělí odjíždí, ne? No. Super. Víš, jak se ti budu chytat, ty vole? Až nás, ale Tomáš přiveze živý a zdravý domů, ty vole, asi tady lehnu na gauč, vole, a okamžitě usnu. A budu si říkat, co čmelák, vole. Jo, on zítra stává, vole, mu musí jet do Švýcar. Tak jo, kurva, tak dík. Tak jo, hele, lidičky, mějte se... Ale, tak to je poprvý, co to pochopil. Lidičky, mějte se krásně, Jiříku díky za hru, Šmeldo, tak, měj tak. Se taky, já čau taky. Čau. A zase někdy, a fu, ve čtvrtek se uvidíme. Takže zdarec. Ahoj. Ahoj. Počkej. Miroslav Tvrdý Kliberec. Co? Počkej, Čmeldo. Giz. Čau, Miro. Já dělám gizdě, ty jo. Ty vole, že bysme to ještě rozmlátili, tu skříň. Čmeldo, ty nemáš Discord, nebo jak, vole? Ti dám gizdi. Takže zdarec. Ty mě naděláš u... We'll be right back.
We'll be right back.